Tak ahoj, jmenuji se Matouš Žižek, hry dělám už 20 let a dneska bych vám pověděl, co všechno jsem vlastně spatlal za tu dobu. Dělal jsem na papírových RPGčkách, pak jsem přešel a chvíli jsem dělal na Mafii, no a nakonec, to už je dneska skoro 12 let, děláme s Láďou vlastní nezávislý studio Trickster Arts. Já si myslím, že úplně nejdřív jsem se ke hrám dostal tak, že táta přitáhl nějakou půjčenou starou konzoli, kde jsme hráli Contra, si myslím, spolu na těch ovladačích, což to jsem byl, nevím, kolik mi mohlo být, 6 let třeba. Pak jsme hráli Prince of Persia, to byl takový první hry. Pak jsem chodil asi v té druhé třídě za kamarádem hrát Duma. A to jsem, já si myslím, že já jsem chodil, on střílel, nebo naopak. U jedné klávesnice jsme byli nalepení. No a pak jednou táta přišel, jsem byl ve třetí třídě a on říká, mám takový program a až přijdeš ze školy, tak si můžu udělat svoji vlastní hru. A mě to tak nadchlo tehdy, že jsem přemýšlel celý ten den nad tím, jako co to bude za hru a měl jsem představu úplně, to vidím jak dneska, prostě filmovýho Winnetou a Old Shatterhanda, kde si budeš moc vybrat, za kterého z nich budeš hrát a oni se budou nějak jakoby rozdělovat a spojovat a celý den jsem nad tím přemýšlel. Byl to jako úžasný den, který jsem prožil a pak jsem přišel domů a táto to zapnul a to byl Baltazar, takový starý programek, kde chodil takový 2D pixelovatý čaroděj. A mu říkali, udělej dva kroky a pak zakouzli a on vykouzlil jabko třeba. A to bylo naučení se programování, akorát ani já, ani on jsme tehdy nevěděli, co s tím. A tak jsem tam jenom hrál nějaký ty 2D hry chvíli a tím to jako skončilo. No ale ten pocit toho jako vymýšlení a přemýšlení nad tou hrou, to si pamatuju do dneška. No. Ještě jsem chodil k tátovi do práce na počítače malovat něco v úplně prvním nějakým DOSovým malování, který ještě bylo. Mělo to černý pozadí a bylo to ještě na výšku ten papír a fakt tam byly veliký ty pixely prostě. A tak já jsem prostě byl jako, už jsem potom maličko byl to strašně jako nadšený, cokoliv s těma počítačema. Můj děda říkal, že jsem počítačový maniak. Potom později, to už jsem byl větší, no to už mohlo být třeba 14, tak záta někde splašil prostě pirátskou kopii prostě 3D Maxu a tak jsem, že to jako 3D modelovací nástroj prostě a tak jsem to zkoušel. Jenomže to bylo celé v angličtině, byly tam nějaké ikonky, které jsem vůbec nerozuměl. Tak zase to jako třeba na rok leželo a pak na nějakým Invexu jsem ho ukecel, aby mi koupil prostě knížku o tom 3D modelování a na základě toho jsem se to nějak úplně začal učit, jako nevím, ve 14-15 letech asi bych tak typnul. Do toho pak nějaký Photoshop a tak, do toho pak jsem se učil programovat. Jo, to vlastně taky, to už mi bylo asi 12, táta přišel s tím, že otvíraj v Jeseníku, otvíraj programovací kroužek počítačový, jestli bych tam chtěl začít chodit. Tak já jako samozřejmě, že jo. Ze začátku jsem se vůbec nechytal a vždycky tam byli nějaký lepší kluci, kteří už programovali prostě v assembleru a takové věci. Ale no, tak my jsme tam chodívali hrát hry a prostě jsem byl nějak v kontaktu s těma počítačem a dostal jsem tam nějaký základy. Pak potom později jsem se třeba učil z Delphi něco programovat. Takže já jsem jako na té střední škole jsem si vlastně vyzkoušel jak 3D grafiku, tak různý programovací jazyky, webové stránky jsem dělal v Photoshopu, všecko tak nějak, všecko mě bavilo, jako nevěděl jsem co. Jediné, co jsem věděl, že mě nebaví, když prostě zapomene člověk někde středník v tom zdrojovém kódu a pak to celý neběží a celý odpoledne to řeší. Zatímco v tom Photoshopu to vždycky nějak člověk zašmudlá a ono jako nějak dopadne. To byly začátky s počítačem. A začátek vyloženě s hrama začal tak, že my jsme začali hrát asi v 10 letech Dračí doupě. A to byl pro nás asi v tom Jeseníku úplně nový svět, jako těch fantasy filmů nebo seriálů, to vůbec nic takového skoro neexistovalo. Byli prostě, nevím, Želvy Ninja. a ten svět té fantazie v tom Dračím doupěti byl prostě super, takže my jsme to hráli furt. A když mi bylo asi 14, tak jsme se rozhodli, že pojedeme na GameCon, což byla taková akce, no existuje doteď a už se proměnilo za ty roky. Taková akce, kde bylo mistrovství České republiky v Dračím doupěti, tak jsme prostě museli jet. Byl to prostě pro nás úplně nový, otevřený jako svět. Ten Jeseník je prostě tak, jakoby, takový město tam v horách daleko odtržený od kdečeho. A tehdy jsme jeli do Olomouce prostě na to mistrovství a to pro nás byl velký svět. A
tam jsem potkal spoustu lidí, který jsem pak potkal ještě roky napříč různýma odvětvíma, a pak jsme spolu různě spolupracovali a tak, tak tam to všechno nějak začalo na tom Gameconu. Díky tomu Gameconu jsem se dozvěděl o tom, že vlastně existuje nějaká stránka dračidoupě.cz, kam lidi dávali takový jako doma sepsané nové postavy a rasy a povolání a tak. A navzájem si to hodnotili a byla taková jako vlastně první taková pseudosociální síť pro ty lidi, kteří hrajou ten dračák a spojovali vlastně napříč republikou. No a k nám tehdy do Jeseníku už jako taky došel ten internet, takže jsem tam vlastně něco mohl začít psát a publikovat. A těm lidem se to líbilo, hned ty první věci, tak to mě vlastně motivovalo v tom dále jako pokračovat. Díky tomu dračí doupě.cz jsem se vlastně dozvěděl, že existuje nový dračí doupě, že se, na kterým se dělá dračí doupě plus, a že už je ve vývoji mnoho let a že to bude teda velký, až to vyjde. A tak jsem se začal bavit s jedním člověkem, který byl v tom týmu a hrozně jsem chtěl na tom dělat. A to mi bylo, to se bavím o tom, že mě bylo třeba 16. Jo. A hrozně jsem na tom chtěl dělat, protože už jsme hráli dlouho ten dračák, už jsem chtěl nějak posunout a byl jsem se z toho úplně nadšený. A tak jsem ho nějak ukecal. A pár měsíců na to, někdy v roce, to bylo tak 2003, jsem se najednou ocitl na Pragokonu v takové třídě, kde prostě byl Martin Kučera, který dlouho potom vedl ten papírový altár. Seděl tam Vláďa Chvátil. A já jsem tam byl v zeleném kostýmu druida. Ten tam seděl v 16 letech, měl jsem ještě takovýho ježka na hlavě. A prostě jsem je tam pozoroval a oni se tam bavili o nějakých mechanikách. A pak tam řešili matematiku soubojového systému na tabuli prostě. To pro mě bylo úplně fascinující, jo. Vlastně úžasný svět. A říkal jsem si, tyjo, to bych chtěl někdy dělat, ty hry. To zní jako skvěle. No a vlastně díky tomu jsem začal pracovat, jako začal jsem jim pomáhat s tím dračím doupětem plus. Jenomže protože většina lidí v tom týmu byli studenti, a ty ne vždycky úplně oplývají s tou zodpovědností, tak postupně odpadávali z toho projektu a zůstávali po nich ty kapitoly, které měli jako napsat. A já jsem tehdy prostě si říkal, tak proč ne? A tak jsem vzal další kapitolu a přepracoval jsem dobrodružství a nakonec jsem jako podstatnou část, to bylo 5 nebo 6 takových velikých knih, jo, tam to bylo strašně moc toho textu. A nevím, jestli jsem třeba dohromady jakoby 3/3 z nějakých knih jako napsal. A hrozně mě to bavilo. Jo. A tam tehdy prostě za to byl jako úplně minimální honorář. Jo. Ale prostě já jsem to hrozně chtěl dělat. A nemohl jsem přestat. Jo. Bylo to jako, že mě to prostě strašně bavilo. Určitě bych jako na letní brigádě vydělal možná stejně nebo míň, ale šlo o to, že jsem tohle dělal od počítače z domu po večerech, po nocích. Jo. To dračí doupě plus byl takový zvláštní projekt, kdy byl jako fakt monstrózní. Jo. Mělo to být nový nástupce, jako komplikovaný velký systém, hodně knih a tak, velký projekt, protože to tehdy jako nastupovali takový podobné hry. No a tam prostě, jak ty lidi odpadávali, tak se to přestalo stíhat a tam vyrostla nějaká konkurence. Teď ten, jak se přesně jmenoval, ta jiná hra, ale prostě měla být jako další podobná hra. A oni soupeřili o ty Vánoce a muselo se to jako stihnout na Vánoce 2004. A to si pamatuju, že tehdy Bouchy, ten Martin Kučera, řekl, to prostě musí vyjít. A my jsme říkali, ale tam chybí základní kapitola, jak vést hru, což mi přijde, že pro tu hru je docela jako důležitá věc. A on říkal, že to prostě vyjde bez toho. A já jsem tehdy si pamatuju, jsem psal na ty maily, že s tím teda jako zásadně nesouhlasím. V těch 16 letech jsem mu řekl, že s tím zásadně nesouhlasím. A on řekl, že to je tak všecko, co s tím můžu dělat. Což mi jako nestačilo a tak jsem se rozhodl, že to napíšu. Ale na to byl asi týden, jo. Že prostě, že on řekl, dobře, když to za, nevím, 10 dní, prostě, že to jako napíšeš, tak to tam přidám. Že to jsem musel ještě skorigovat, vysázet prostě a tak. A no, a tak já jsem vždycky celý den v té škole jsem přemýšlel, co tam jako napíšu, dělal jsem si poznámky, pak jsem přišel ve 2 ze školy, sedl jsem k tomu a prostě jsem u toho seděl třeba do 2, do 3 do rána a ráno jsem vstával do školy a tak jako ten týden dokola.
Ještě jsem poprosil Víťu Procházku, který pak spolupracoval s námi se mnou ještě na jiných projektech, si mi s tím nepomohl. Ještě tam byl jeden kolega z toho Altaru, který zapsal ještě takhle jinou kapitolu. No a takhle to prostě na poslední chvíli jsme to jako nějak ulepili a nakonec to dopadlo vlastně docela dobře. Jo. Ale to byl takový můj první jako crunch, fakt takový intenzivní. No. Pak jsem jich zležel ještě pár. No. Tohle vyšlo a pak byl plán, že ještě vyjde Bestiář k tomu. Jako samostatná kniha, kde bude prostě hromady příšer. Jedna příšera na stránku, každá bude mít obrázek. To je jako relativně veliký projekt. A to tehdy měl dělat... Tehdy měl zase dělat jeden člověk, který se rozhodl, že to už dělat jako nechce. Ale řekl, že já v tom budu dobrý, tak... Takže to klidně udělat můžu. A tak já jsem řekl, fajn, tak jako mě to vlastně hrozně baví ty příšery psát, tak proč ne. A tehdy jsme na to byli snad, myslím, ještě dva. Ale ten člověk, co se mnou spolupracoval, tak já nevím, já jsem napsal třeba 50 příšer a on napsal třeba jednu. Tak tam jsme se pak domluvili, že to jako už teda dotáhnu, jako, už to má nějaký koncept. A to jsem věděl, že na to mám třeba rok. A to jsem takhle přesně dělal, jsem přišel ze školy, psal jsem na tom do večera a pak jsem druhý den šel do školy, ale už jsem jako spal nějak normálně, no, už to nebylo. A prostě za ten rok to nějak vzniklo a na tom jsem projektu jsem se vlastně naučil, že když každý den udělám kousek, tam to pěkně šlo, protože ta příšera byla na A4 s obrázkem nějakým a číslama a pak tam byl půl stránky. Takže napsat tu půl stránku byla taková uzavřená jako balík, dalo se to stihnout za hodinu, někdy za dvě. Tak to je takový to ještě jeden level, jo? Tak ještě stihnu jednu, no tak dobře. A tak jsem to jako psal tímhle způsobem. Pak někdy v létě, ten stejný rok, co jsem pracoval na tom Bestiáři, vypadl člověk, který měl psát dobrodružství na ten GameCon, na tom mistrovství, na tom GameConu. A zase nebylo, kdo to jako udělal, kdo by to udělal. A mě tehdy napadlo, že mám nápad, takže to teda udělám. A Vouchy Martin Kučera řekl, že teda v žádném případě, že už dělám na Bestiáři, že to jako nestihnu. Já jsem tehdy mu poznamenal, že si svůj čas umím zorganizovat. A to tehdy taky vzniklo, takže prostě na to bylo, nevím, týden nebo 14 dní. A to si pamatuju, 10 dní a 10 nocí to vznikalo. A to jsem se svým spolužákem Pepou jsme seděli a celý den jsme to řešili ve třídě, ve škole. A já jsem pak sedl a zase jsem to do noci psal. A u Víti Procházky jsem outsourcoval speciální puzzle mapu, která se tak různě překládala a byl takový celovelový puzzle, který měl odhalovat prostě místa na té mapě. To udělal super. No a tak byl, jako byl další takový crunch. No. Ale všechno to vždycky jako dobře dopadlo. Vždycky to nějak jakoby vzniklo, to dobrodružství se líbilo. Rok na to vycházel ten Bestiář na čas, tak jak jsem slíbil. Do toho jsem vlastně ještě pracoval nějakým webdesignovým studiu, tak jako ještě bokem. Abych si vydělal jako student. A naučil se něco, co k něčemu bude, jo? Protože já už jsem tehdy trochu tušil, že ty papírový RPGčka jako nebudou úplně na to, že by mě to živilo, ale mě to tak strašně bavilo a šlo mi to, takže to prostě dělal furt pryč. No. Paralelně s tím jsem ještě zkoušel svoje vlastní programovat nějaký hry a tehdy jsem udělal na základě jednoho příspěvku, který jsem právě na tom dračím doupěti. To byla taková příšerka, jmenovala se Hvězdička noční. A na základě ní jsem chtěl dělat takovou jako adventuru v Delphi, prostě v nějakém tom jejich 2D prostě modulu nebo API nebo čem to bylo, ale vždycky jsem jako hrozně rychle selhal, protože k tomu jako na tom internetu nic nebylo, a když bylo, tak to bylo v angličtině, bylo to prostě těžký a to nebyl nikdo, kdo by mi to jako vysvětlil, jak se to dělá. Když náhodou prostě se tátovi podařilo spašit nějakou knížku, tak to byla takováhle bifle jako mistrovství v Delphi prostě. Že to vždycky jako selhalo a vlastně pak mi nějak zhořel disk, takže jsem o to i přišel, což mě mrzelo tehdy docela dost. Ale z té hry se pak jednou stalo Hero of Many, potom mnoho let později. V maturitním ročníku jsem vydal ten Bestiář a po Gimplu jsem šel na Masarykovu univerzitu na informatiku do Brna. S tím, že jdu do Brna, protože tam je Illusion Softworks a tam se dělá ta mafie a tam já chci dělat ty hry. Ale věděl jsem, že už tam byl ten počítačovo-herní altár a že prostě tam jako Praha pro mě byla z Jeseníku už příliš a tak jsem šel do toho Brna. No a začal jsem vlastně plánovat, jak se dostanu do toho herního biznisu.
protože tam jsem cítil, že nějaké peníze můžou být. No a to byl rok 2006 asi. No a já jsem ale nevěřil, že by mě tam někdy přijali jako designéra. To jsem si myslel, že to na to prostě nemám. A četl jsem takový články jako designér je jeden z milionů a to prostě musí ovládat to. A to jsem neovládal. Tak jsem se soustředil na grafiku, protože jakoby popři tom jsem během té střední školy modeloval různě v tom Maxu a takový různý přilby a meče a příšerky a tak. A učil jsem se i nějaký animace dělat. Takže na té vejšce jsem na koleji seděl a potom, co jsem přešel z té školy, z nějakých cvičení, tak jsem prostě sedl a bouchal jsem nějaký modely, jako 3D, nějaký taky příšery to byly. No a pak jsem to poslal na pohovor, prostě, aby mě přijali prostě. A tam tehdy původně art director Mafie Drobek, s kterým jsme pak dělali spolu, tak ten to jako odmít rovnou. A to přistalo na stůl Radkovi Markovi, který jste tady měli nedávno. A ten mi jako poctivě odepsal, že ještě to není ono, ale když na sobě budu pracovat, že tam jako je jistá šance a že bych měl spravit tady víčka na očích a takovýhle věci. A toho jsem si tehdy hodně vážil, že si udělal tu práci a odepsal mi takhle. Ale on tam ještě připsal, že tady, ale ty máš CVčku samý designový věci, jako nezvažoval si, že bys byl designer, protože chceš být grafik. A to mě jako docvaklo, že tak možná to není úplně mimo. A snažil jsem se jako nějak dostat do toho Illusionu. Přemýšlel jsem, jako, jak to udělám, jo, protože sice měl nějaký papírový knížky, ale s hrama přímo fyzickou hru, s žádnou počítačovou jsem nikdy neměl, nedělal ani žádný mody nebo takovýhle věci. A tak jsem si jednou jsem jel vlakem takhle do školy a že bude v Brně GDS, Game Developer Session, to byl takový jeden z těch prvních, to bylo ještě relativně málo lidí. A jsem říkal, tak kdybych udělal nějakou přednášku, který jsem dřív dělal na GameConu, tak by třeba si mě tam někdo všiml. Jo? A říkal jsem si, ne, to by asi nešlo. A pak jsem si vzpomněl na Miroslava Donutila ve Sluha dvou pánů, kdy on říká, ne, to by nešlo. Ono by to nešlo. A tak jsem se rozhodl, že teda udělám přednášku o narativním vyprávění ve hrách. A vycházel jsem z velké části z toho, co jsem se prostě naučil na těch papírových RPGčkách. A tam si mě všiml Jarek Kolář a pak jsme se chvíli bavili, dostal jsem nějakou vizitku. Ale nic to pak nebylo. Takže já jsem jednou v létě na GameConu, zase další rok, jsem se rozhodl, že teda budu dělat vlastní nějaký RPGčko, zatímco dělám tu školu, protože ta škola prostě byla hlavně pro programátory a já jsem nikdy se necítil úplně jako programátor, kvůli těm středníkům převážně. A takže na škole jsem studoval takový jako 3D grafiku, animaci, vizualizaci, grafický design, prostě takovýhle věci a snažil jsem se co nejvíc vyhnout takovým těm programovacím. A ve volném čase prostě jsem teda se rozhodl, že budu dělat vlastní papírový RPGčko a že to už teda budem dělat úplně sami, jakože tam s jedním kolegou a že si to je sami zprodukujeme a vytiskneme a tak dál. No a když jsem si spočítal, kolik kubických metrů jsou ty knihy jako fyzické, tak pak jednoho dne mi tam zavolal právě Martin Kučera z toho Altaru a říkal, to chcete jako vydávat sami, jak to jako chcete udělat a nešlo by se nějak jako domluvit. Tak jsme se nakonec domluvili, že jsem si to jako publishoval jako sám a celý jsem to jako zaplatil, ale oni se postarali potom o ten tisk a tu distribuci. No a to byl projekt taky asi na 2 roky, jmenuje se Střepy snů. Nebylo vyloženě fantasy jako dračák, ale byl to jako víc narrativní, méně systémové. A bylo jako filmové, že to bylo jako, že v té hře a hraješ na film, takže ti hráči se jako nejdřív domluví, jestli budou hrát film z druhé světové války, nebo nějaký Rambo, nebo já nevím, nebo ve vesmíru něco. A pak si vytvoří postavy a vlastně ty mechanismy měly jim pomáhat vyprávět ten film a už to bylo jako by míň oházení kostkou, když tě k těm kostkám tak házelo, bylo jich tam hodně. Ale bylo to prostě mnohem míň o těch systémech a pravidlech a mnohem víc o tom jako vyjádření a hlavně, aby se všichni ti hráči zapojovali do toho, každá ta postava by tam měla svůj vlastní příběh, jo? Čím se to družilo, lišilo od těch družinovek potom z těch starších typů her. No ale během toho se mi ozvali Stukejček, který to byl ještě Illusion Softworks, a ozval se mi Jarek a říká, potřebujeme skript, který neměl bys o to zájem, tady studuješ informatiku, to by si asi zvládl. A já jsem říkal, no tak jasně, že bych měl zájem. A to bylo ale zrovna jaro 2008,
takže já jsem nejdřív na ty pohovory chodil s lidma nebo s Markem Berkou, který pak ale zmizel do vatry, že tam se přesně na tom přelomu jakoby otrhla kus, celý ten Moskou Rhapsody tým se otrhl a odešel do vatry. Takže tam se to jako na chvíli přerušilo, ale nakonec mě teda najali na tu Mafii, kdy já jsem přišel právě na pohovor a tam seděl Petr Mikša a Pavel Brzák, hlavní designer Mafie dvojky. A já jsem tam právě s Batou takhle vyskládal ty všechny knížky, které jsem prostě dělal. A ještě jsem říkal, ještě dělám na jedný, to je tak v půlce. A tak s Petrem jsme řešili ten pohovor a Pavel Brzák prostě ta celou dobu listoval v těch knihách, že se na každou tu příšeru prostě a to. A pak jako na konci říkal, no tak takového kandidáta jsme to ještě neměli. A na základě toho mě teda potom přijali. No. Tam ta Mafie byla, jak se předělával ten engine a takovéhle věci, tak grafici byli jako strašně napřed. A zároveň, se, co se designu týče, tak tam jako byl spíš scénář, který se spíš podoval jako tomu filmovému scénáři. Ale design byl většinou třeba nějaký půdorys jako stažený z internetu a řekl, to bylo jako přestřelka. A já jsem k tomu přišel v době, kdy prostě byla hotová grafika. Celý ten level byl hotovej prostě. A my jsme měli jako za úkol do toho jako vmasírovat tu gameplay. Jo. A já jsem to nikdy nedělal. Takže jsem vlastně nevěděl, co s tím. A zadání bylo veskrze, hlavně to musí být fun. Jo. A takže jsem se v tom tak jako chvíli plácal. Prostě jsem tam naskládal ty panáčky a dělal jsem, co šlo. Nakonec lidi nade mnou seznali, že mi to moc nejde, což jim asi nemůžu úplně rozporovat. A byl jsem přesunut na design DLCčka. Že oni zjistili, že vlastně někdo musí dělat nějaký DLCčko, který vyjde, musí stihnout víc potom po té Mafii. Takže zatímco jako všichni ostatní už crunchovali jako na finišování toho, té Mafie, tak já jsem se přesunul a dělal jsem na DLCčku. A kde konečně jsem teda se snažil vyřešit ty problémy, které oni měli vlastně při tom designu a řekl jsem, tak ty mise musíme, jako nejdřív jsem šel o tom designu a pak se teprve bude vyrábět ta grafika. A začal jsem jako fakt rovnat, jako udělal jsem si takový buňky v nějakém programu a bylo, že prostě nevím, honíčka v autě, přestřelka, fist fight, prostě tak. A udělal jsem jich co nejvíc, že jsem jich dokázal, vím se, že v té hře máme a umíme je tam dát. A začal jsem ty mise jako skládat z toho, aby to mělo jako dramaturgii a tak. A my jsme byli takový malej tým, bylo asi 5. Byl tam jeden z bratrů Kotenů, tam byl Petr Motejzík, prostě Petr Mikša, prostě takový tyhle lidi a to bylo jako hrozně super. A na základě vlastně toho teprve vznikaly nějaký prototypy těch misí. A myslím si, že to jako na tom bylo vidět. Bohužel z těch misí, které jsme udělali, tak nakonec byla snad jenom jedna, že se to jako nestihlo, katlo, změnilo a tak. Ale ta jedna, ten Yacht Club, ten jsem viděl někde na YouTube, že jako snad vyšla, že to jako existuje. A to byl jako vlastně první takový prototyp, kde fakt se uvažovalo o té gameplay. A pak jsme to i používali, že když jsem dodělal tohle, tak jsem vlastně přešel na Mafii 3, protože to už bylo v době, kdy odešel Dan Vávra pryč z toho. A já jsem začal dělat na Mafii 3 a to jsme řekli, tohle je ten přístup k těm misím. A pak se ukázalo, že ten přístup je jako strašně drahý, jo, že to jsou vlastně choreografované mise a la Uncharted třeba, ale v open worldu, jo, a že to jako strašně bobtná. A bylo jako těžký vlastně, nebo to bylo pak na vedení, jako rozhodnout, kde je vlastně ten limit, kolik si vlastně produkčně může ta společnost vůbec dovolit a kolik chtějí do té Mafie nalít a kolik ty lidi jsou schopní a ochotní jako udělat. A tak tam spíš pak bylo jako zadání, že spíš se věnovat tomu městu a dělat to víc jako GTA stylem a míň těma, jako míň designovat ty mise. No a tak já jsem se pak přesunul na příběh na Mafii 3 a to byl jako jeden z asi ze 3 nebo 4 nebo já nevím kolika verzí toho příběhu, co se furt jakoby měnilo. No a hodně té práce, vlastně jsem tam byl 4,5 roku a vlastně drtivá většina té práce, kterou jsem udělal, tak se nakonec jako nepoužila. Vlastně jako z důvodu většinou, že se změnil směr prostě celého ubírání toho projektu. Jo. Nebo nejdřív se vždycky změnil velitel a pak se změnil směr a pak se jako hodně věcí vyhodilo. A zatímco třeba co programátoři dělali, já nevím, AIčko, auta a takovýhle věci, tak to tam jako mohlo zůstat. A velká část, tak ty designové věci prostě se někdy podařilo tu misi jako přelít do toho dalšího světa, ale ne vždycky. No a tak já jsem to pak v jeden moment právě
po další té změně už jsem jako trochu vzdával, jak jsem říkal, tak dobře, tak já už teda jsem unavený z toho všeho a budu teda, myslím si, že bych mohl sedět mezi tím vedením, který tehdy bylo francouzský a americký a mluvilo se ale anglicky, a mezi těma Čechama, který v té době ještě spousta z nich jako neuměla anglicky na tu úroveň, že by se sebevědomě byli schopni jako pohádat s tím šéfem. Jo. Tak já jsem jako chvíli, asi půl roku jsem se snažil přemostěvat tohleto, že vlastně vedení se rozhodlo, že to nějak bude, a jsem se snažil to vysvětlit těm lidem dole, že to bude znova předělávat. Prostě já tak jsem taková vlastně spojka mezi těma. No ale pak mi vlastně došlo, že už jenom jako píšu maily a že už vlastně nedělám ty hry, a to, co jsem na začátku říkal, že mě hrozně bavilo, jako s rukama to dělat ty věci, ať už tu grafiku, anebo ty a příběhy, postavy, příšery, všechny tyhle ty, se to vymýšlí, to ta kreativita, tak jsem vlastně začal přemýšlet o tom, že bych chtěl být jako, když creative director, abych mohl vůbec mít vliv na nějaký ty věci. Ale bylo mi jasný, že tam jako se jen tak nestanu creative directorem, a tak jsem začal přemýšlet, co to vlastně znamená být creative director, co vlastně musím umět, abych to jako zvládal. No a začal jsem se ty věci učit, nakoupil jsem si nějaké knížky, a to ne jako knihy o designu, ty už jsem měl jako spoustu dávno přečtených, ale spíš takový jako fakt o kreativitě, o tom, jak fungují kreativní lidi, jak se dělají kreativní věci, jak se dělají inovace v biznise a tak. A to mě si myslím jako dost poznamenalo a proměnilo vlastně celý můj pohled na ten korporát, na tyhle ty věci. No a už jsem vlastně začal cítit, že se mi tam nechce být, aby vždycky přišel někdo, kdo to prostě neudělá lepší, ale udělá to jenom jiný. A aby mi vyhazoval práci, kterou já jsem ani neměl, to si pamatuju jako dneška, příležitost vyzkoušet, jestli jako dobře nebo špatně. Jo. Že si vlastně tam máš jako nula feedback, že uděláš hru a ta hra se lidem nelíbí, tak oni ti napíšou proč, a máš tam ten feedback a víš, že příště už tu hru uděláš třeba jinak nebo jinou hru, nebo prostě poučíš se z toho. Ale když něco jakoby uděláš a ono se to vyhodí, tak nemáš možnost se z toho poučit. A to byl prostě velký problém, a já jsem zjistil, že se jako mi neposouvá. Já jsem už seděl v té kanceláři, říkal, nechte mě udělat moje vlastní chyby. Prostě. No, a to tam jako vlastně nešlo, a z celkem logických důvodů. Jo. Já se tam jako na nikoho nezlobím, jo. To není tak, prostě ta firma byla veliká, měla nějakou korporátní strukturu, a takhle to tam prostě fungovalo. A tak v jeden moment jsem vlastně už přestával vidět tam jakoby sebe, ale neměl jsem ještě odvahu jako odejít, protože jsem vlastně nevěděl kam, protože tam jakoby těch firm tehdy už Altar, myslím, byl pohlcený Bohemkou, nebo tak jako skomíral, a myslím ten Altar Interactive. To je potřeba říct, že jsou dva Altary, jeden ten, co tiskne ty hry a ty papírové, a jeden ten, co dělal ty počítačové. Často tam ty lidi jako působili v obou těch firmách, ale jo, třeba to oddělili, jsou to dvě různé entity. No a pak jsem si prostě jednoho dne zahrál Heavy Rain, protože jsem shodou okolností na té Mafii 3 vymýšlel mechanismy vlastně interaktivních dialogů, což byl takový jako trend v tom designu, že v těch hrách, že se budou dělat hodně interaktivní dialogy, aby ty hráči měli pocit, že můžou něco ovlivnit a že jakoby fakt prožívají ten film v té hře. A na základě toho jsem si zahrál Heavy Rain a říkal jsem si, to by bylo super jako natočit a udělat film, jakože fakt takový nějaký studentský. A šel jsem za Pavlem Godardem, což byl můj dlouholetý kamarád, právě přes Dračák. A tou dobou, nebo prostě on studoval scenaristiku v Brně, na JAMU, a říkal jsem, hele, pojďme udělat interaktivní film, jako, a já to jako vymyslím, ty to napíšeš a nějak to natočíme z ruky prostě a uvidíme, jak to jako dopadne. A on řekl, tak jo, a to bylo nějakým Gamecomu 2010 nebo 2011. A tak jsme na tom začali dělat, a my jsme jako strašných jako nápadů, jak to udělat, a strašně jsme se v tom patlali, a vlastně jsme vůbec nevěděli, co s tím. Asi až po půl roce, nebo roce možná, jsme se vrátili k jednomu z prvních nápadů, že uděláme rande, že to bude rande. Jdu prostě na rande do baru a tam chci zbalit holku, a ona mi bude odpovídat tak, jak to ty holky prostě běžně někdy dělají. A že to je taková vlastně typická hra, kterou zná jako úplně každý, a že to by mohlo lidi bavit vlastně i ty holky, který by to mohli hrát, a že to má virální potenciál, protože tehdy začaly virální videa na YouTube a vůbec začal ten pojem jako virální, jako sociální sítě začínal. On už byl, Facebook byl nějakou dobu, jo. Se bavíme o roku 2010, 2011, tak nějak 2012.
A tou dobou v Brně překvapivě další dva týmy měli úplně stejný nápad, jo, že udělají interaktivní jako nějaký film. A jeden dokonce byl i v randění nebo v obalení holky. Jo. A mě to dokonce ten klub posílal, říkal mi, tady něco děláme. A jsem říkal, hele, my děláme něco stejného, tak ti to říkám dopředu. Jestli mi to chceš poslat, tak mi to pošli, ale my děláme něco podobného. A on mi to poslal, tak něco podobné. No. A ani nevím, se to dodělali, nebo jak to dopadlo. Nakonec toho bylo teda Interrande, což mnozí možná zahlídli na tom internetu za tu dekádu. To vyšlo v roce 2012. A vlastně se to stalo docela hit, protože to bylo zadarmo na internetu. Prostě interaktivní randa, kdy klikáš a holka ti odpovídá. Natočili jsme to v Brně. Nakonec to režíroval nebo natáčel Vítě Procházka, o kterém jsem mluvil, který mi tehdy dělal ty mapy a znali jsme se z Dračáku a tak. A ještě můj jiný kamarád, s kterým jsem hrál, kamarád z Jeseníku, Radim Brnka, s kterým jsem chodil do toho programovacího kroužku a hráli jsme Dračák a tak, tak ten naprogramoval tu webovou aplikaci, ve které to celé běželo. To se normálně urvalo ze řetězu, takže jsme to vydávali někdy v koncem května nebo v červnu a už po týdnu nebo po pár dnech já jsem začal obvolávat kamarády, jestli mi půjčejí svoje servery, protože to prostě nešlo. Jo. Takže Radim prostě po nocích psal jako nějaký systém, který dokázal distribuovat ten load. Tam byl takový zájem o tu hru, to bylo tak virální a my jsme neměli žádný backend, my jsme to měli někde na nějakým jako serveru, který to prostě přestal dávat. Jo, by to bylo na nějakém VUTčku nebo někde takhle prostě bylo. A jak to začalo prostě hrozně žrát, že to bylo prostě video a hlavně ty požadavky těch lidí, že jak ještě ten server spadne, tak oni furt do toho klikají, furt ty požadavky se tam vrší a ten server to prostě nedá. A na tom serveru běžely jako další důležitý webovky aplikace. Takže já jsem prostě zvedl telefon a volal jsem různým kamarádům, co jsem tak znal ze školy a ze Dračáku a nevím odkud z Gameconu a ten jsme připojovali jeden server za druhým, aby to vůbec jako utáhli. To bylo vtipný, no ale z toho nikdy nic nebylo, jo. My jsme prostě jako by to za vlastní peníze udělali, ty herci a všichni v tom byli jako zadarmo, platili jsme stanem osvětlení. A ty lokace byly zadarmo, všechno to bylo jako čistý studentský projekt, jo. A vlastně i ty hráči to měli zadarmo. A my jsme, že to jako je test, že to je test té technologie a tak, a že to pak budeme prodávat. A to jako napůl zafungovalo, že se nám začaly ozývat nějaké reklamní agentury, že se jim to líbilo, že to má jako zjevně dosah a že by chtěli něco podobného. A my jsme v tom létě začali se s nima prostě o tom bavit. A to vypadalo, že budeme mít zakázky. A já jsem si říkal, tak tady v tom Tukaji už mě to jako úplně nebaví. Mám pocit, že tam jako, že to jako úplně nefunguje. A tady to Interrande, to jako to teda frčí a to se nedá dělat v oboje zaraz, jako když to frčí, já musím třeba, musel jsem jezdit na meetingy s těma reklamkama třeba tak, tak to najednou prostě nedávalo smysl, takže já jsem, ještě jsem měl naplánovanou někdy v červenci dovolenou, odjel jsem na dovolenou a tam vlastně mi došlo, že pokud to mám dělat pořádně, tak musím jako odejít z Tukaji a dělat to Interrande. Takže já jsem dal výpověď, odešel jsem z té práce a v zásadě, když jsem přišel domů, už jakoby tam žil nějaká výpovědní lhůta nebo něco a přišel jsem domů, tak jsem zjistil, že už ty zakázky nemáme, že prostě to z různých důvodů jako zkrachovalo a že prostě tu práci nemám. Jo. Takže najednou jsem byl bez práce, bez zakázek, bez plánu a tak. No, naštěstí jsem neměl žádný závazky, tak měl jsem nějaký peníze prostě na účtě, tak říkal, dobře, tak teď co s tím? A tak jsem si říkal, ne, tak teď jsou ty mobily, někdo tam, už Madfinger měl první hry na telefony. Jsem říkal, to by možná jakoby stálo za to. Ale neuměl jsem si to naprogramovat, takže jsem prostě oslovil nějaký kamarády a tam všichni už prostě nechtěli spolupracovat na těch věcech jako zadarmo, že prostě to už jsme byli velký, totiž už jsme byli všichni po škole. A prostě zadarmo už se nikomu nechtělo, jenom jako za to, že jestli to bude mít úspěch, tak z toho něco možná bude. A tak jsem šel na server České hry a to bylo fórum, kde se scházeli tehdy ty indie vývojáři a tam měl vlákno Láďa Týč, který tehdy dělal javové hry a pak taky dělal hry na vlastně už nějaký snad na Android první hry svoje vlastní.
takový fakt jednoduchý, ale líbilo se mi, že to má hlavu a patu, má to styl, který byl blízký tomu, co jsem si já představil pro to Hero of Many, a říkal jsem si, že ten kluk už něco dodělal, že v něm jako něco určitě bude. A tak jsem ho oslovil a sešli jsme se tady v Praze a já jsem mu jako říkal na takovouhle hru, jestli by to nechtěl dělat. A on řekl, jo, jo, že to zní dobře. A pak jsem mu říkal, no ale já mám prachy jenom na 10 měsíců, takže to musím udělat za 10 měsíců, protože jinak spolu se odejít do nějaké práce. A on tehdy, tak on byl ještě na škole, tak on tak pokrčil ramenama, protože ho to jakoby netrápilo, to nějaký časový limit. No, takže mám při studiu a já prostě jsem do toho šlápl a fakt jsem dělal, jsem prostě ráno vstal, sedl k tomu a dělal jsem to tak, jak si umíš představit, že děláš, když nemáš na chleba, ale že to prostě musíš urvat. A paralelně jsem jako chvíli prostě tak nějak z hladu dělal pro ještě Petra Vochosku, který vlastně se znova nějak pokoušel rozjíždět, vlastně ten herní biznis, a dělal jsem nějakým projektu, který vlastně nikdy byl dokončený, a myslím si, že po něm to i Petr jako uzavřel úplně tu kapitolu. To bylo to jeho Icarus Games, nebo jak se jmenovali, že měl takové ty hidden objektovky nebo něco? Ano, on tohle to dělal, ale vlastně jak přišly ty telefony, tak celý tenhle ten trh jakoby se přesunul na ty telefony, on dělal jako velký projekt na telefony, nebo dělal představila, že to bude velký projekt. Ale on byl příliš jako velký a nakonec toho, takže já jsem dodal nějaký design a pak to nějak Petr prostě rozpustil. A já jsem mezi tím už dělal to Hero of Many, takže mě to jako nevadilo a zase se mi třeba posunul ten milník třeba o 2 měsíce nebo tak. A vlastně za těch 10 měsíců my jsme to fakt nějak jako vyplivli, udělali, vydali, a tím, že takovýhle her na telefonech jako nebylo moc, to bylo jako záměrně tak udělaný, že to musí být jako taková flow-like, relativně casual hra, kde skutečně se využije potenciál toho telefonu. Honíš tam takové rybičky prostě ve vodě a navádíš je a je tam jeden hrdina, za kterým všichni ty rybičky jako plavou. A to byla mechanika, která mě napadla, když jsem jako ze zájmu jezdil na dřevěné bitvy a šermoval jsem i se železem a tak. A tam jsem se naučil vlastně, jak funguje souboj ve větších skupinách jako lidí, různý přečíslování na křídle a tak. A to jsem se potom pokoušel jako simulovat v té malé, v té jako mikroskopické jako variantě té hry. A to vyšlo a vydělalo to ne moc, ale nějaký peníze, že vlastně jsem se nemusel vracet do práce a mohl jsem zkusit zase ještě něco jako dalšího. A Láďa to pak docela dlouho portoval na nějaké další platformy, myslím si, že na OU, chtěli jsme to na Steam, ale tehdy ještě Steam, tam to nešlo dát tak snadno. A museli jsme jako čekat, Steam nás tam na začátku vůbec nevzal, pak byl nějaký Steam Greenlight, který měl nějaký pravidla, takže jsme museli dlouho čekat, než nás tam vlastně vzal. A až pak se to uvolnilo, tak jsme, nebo jsme prošli v posledním kole toho Greenlightu nebo tak nějak. Předtím jsi to celé stavěl kolem toho, že tam je šoupeš prstem, tak jaké to bylo to přehodit na ovladač na OUJE a na klavesnici na Steam? Vlastně to nebylo těžký přesunout na další platformy, protože vlastně ta jednotka tam byla jenom jako jedna, ten hlavní hrdina jenom jeden, takže jak jsi to ovládal prstem, on plaval za tebou, jako když dáš ruku do kašny a tam ty kapři prostě tě se snaží najíst. Ale vůbec to nebyl problém. My jsme navíc to dělali v Unity, nebo do dneška jsme na Unity. A ta to jako uměla, a jenom se tam vždycky musel sehnat nějaký plugin na ovládání, nebo oni ti museli dodat vlastní SDKčko, a byla jako s tím nějaká práce. Ale problém to jako určitě nebyl. Ta hra byla tak jednoduchá, že to nebyl problém. Jo. S těma některýma pozdějšíma hrama už jsme museli samozřejmě přemýšlet nad tím, jestli a jak to půjde na nějaké další platformy prostě a tak. A potom Hero of Many, my jsme chtěli dělat Hero of Many 2, protože to bylo jako úspěšný, protože ono to pak dostalo i nějaký takový ty feature na tom Googleu, na Apple myslím ne, už nevím, ale jako nějak se to prodávalo a pak jsme byli v různých bundlech a prostě něco to nějak jako vydělávalo a tak jsem říkal, dobrý, tak uděláme 2. Ale jak jsem to designoval, tak jsem zjistil, že už jako nemám ty nápady a že by se to muselo jako hrozně jako změnit a že to vlastně ten upgrade jako nikam moc nevede. A napadla mě jako další hra, která byla jako vycházela z podobného, že už by tam nebyl hrdina, který plavil, že by to byl takový oheň, který jakoby navádíš, a tak za ním to tak vlaje ten oheň, to se mi líbila ta idea toho vlátí a ten by potkával různý zvířátka v lese a byl by takový jako zvláštně indie divný, jo.
Ale už to bylo větší a už to znamenalo nějaký, že už bychom potřebovali nějakého 3D grafika, protože já jsem v té době jsem si jako netroufal vůbec jako nějakou 3D grafiku větší dělat. Potřebovali jsme animátora, to jsem si taky netroufal. A nutno říct, že na tom Hero of Many jsme měli vlastně zvukaře a Marka Horváta a skladatele Matuše Širokého, který vlastně s náma dělá do dneška. No a dělali jsme ten další projekt a tomu jsme pracovně říkali Element, že to bylo jako o živlech. No ale dělali jsme ho asi rok a prostě skoro nic nebylo hotový. Jo. Prostě to bylo, jakože jak Láďa portoval, tak neměl úplně na to čas. Ty lidi, kteří na tom dělali tu animace a grafiku, tak dělali, na to dělali při práci a někdy i při rodině. A prostě to jako vůbec nefungovalo. Jo. Ono, když na začátku tady vlastně začala éra těch her v Česku, tak prostě vyhrávali ti, kdo se podařilo, nevím, Petrovi Vochoskovi dát na jednu hromadu všechny ty lidi, který to jako vůbec zajímalo v Česku. Jo. Ale když my jsme jako začínali s těma mobilama, tak už jako bylo hrozně těžké přesvědčit kohokoliv o něčem, aby jako začal něco nového, protože ten grafik bude radši dělat, nevím, na Kingdom Come nebo na Mafii ty pompézní věci, než nějakou blbou tam loupoli prostě jo, grafiku. A tak to platí o všem, i o těch animátorech. A navíc, když chtěl někdo dělat teda jako jo, mobilní hry, tak šel do Madfingeru. Jo. Takže jsme byli v takovém jako pastavu, kdy vlastně jsme neměli peníze a bylo těžké jako hrozně přesvědčit někoho, aby s náma dělal. A tak já jsem říkal, hele, to prostě takhle to, ne, tak to nejde. Prostě to nedává to už smysl celý takhle dělat. A tak jsem ten projekt jsem musel po roce ukončit, ale neměl jsem alternativu. A tak jsem prostě chodil na procházky po venku a snažil jsem se přemýšlet, co vlastně budem dělat dál. Ale ty hodiny tíkaly, protože ty peníze ti jako nekompromisně dochází a tak. A navíc ještě čeká produkce celý ty hry před, jako před tebou. Takže, no a pak kamarád překládal knížku o Anonymous. Já jsem na to koukal a hrozně se mi to líbilo. Tak jakoby ten svět těch hackerů. A měl jsem, já mám takový dokument, kam si píšu všechny nápady. Už jako celou tu dobu, jo, v ten dokument mám prostě 50 stránek nebo kolik. A někdy se můžou hodit. A tam jsem měl, že jsem chtěl kdysi dělat jako hackovací hru v takovém jako světě, jako z Ghost in the Shell. Jsem byl velký fanda toho filmu i toho seriálu. A tohle se nějak jako propojilo, jo. A ještě jsme vlastně s Pavlem tehdy, s Pavlem Godardem z Interande vymýšleli, že budeme dělat jako hackerský seriál. Jenomže to pak vzalo za své, protože vznikl Mr. Robot, který jako by nám vzal všechno vítez plachet, protože to bylo prostě tisíckrát lepší, než jsme vůbec byli schopní a bylo to anglicky a celosvětově a tak. To je jedno, tak to byl takový mrtvý projekt. Ale na základě toho vlastně ty idei těch hackerů se mě napadlo to celé jako pospojovat a vznikla vlastně idea na Hackers. A Hackers to už prostě mělo ideu, že to bude na mobilní telefony, mobilní ovládání, že to bude prostě free-to-play strategie s monetizačním systémem, prostě všechno, co ty hry tehdy jako měly a co na těch telefonech bylo úspěšný. Důvod taky, proč jsme zabili Elements, bylo, že ty prémiové hry už nefungovaly na těch telefonech vůbec. Jo. Takže tam bylo riziko, že to vydáme na telefony a nikdo si tam nekoupí a že na Steam ta hra zase nebude prostě vůbec dobrá. Jo. Že prostě tam ta konkurence prostě už byl bastion a takovýhle hry, jo. A tam prostě vůbec neměli šanci jim konkurovat. Takže já jsem vlastně celou dobu vlastně, mám pocit, že celý život tak nějak doháním ten peloton těch lidí, kteří jako jsou o těch 10 až 15 let starší než já a jako začínali ty hry tady a byli u zrodu těch věcí a tak nějak přirozeně přežili jenom ty nejsilnější a my vlastně do toho rybníku už obsazenýho těma velkýma prostě žábama jsme museli nějak tam jako vstoupit a ještě tak nějak, aby jsme si zachovali svobodu, tak to vždycky bylo o tom, jakoby se pokusit nevzít si nějakého investora, který by pak chtě nechtě diktoval vlastně nějaké omezení, ať už jako typ hry, nebo délku vývoje, nebo počet lidí, nebo prostě co se pak dělá s těma penězma a tak. A my jsme vždycky chtěli nějakou tu svobodu a ta byla prostě vykoupená tím, že jsme si to museli nějak sami odedřít. No.
A ten vlastně, když se vrátím k těm hackers, tak tam byla i idea, že to musí být hra, kterou zvládnu graficky udělat já. Aby to měl ten vizuální styl silnej, ale nemuselo se tam vyrábět moc příšer, moc zbraní, moc věcí a postav a animovat to všecko a tak. Hackers je strategická hra, kde máš sítě, vlastně svoje v kyberprostoru, tu si stavíš, tuníš, vylepšuješ, upgradeuješ si tam programy a tak. A uzly a pak jiní hráči po vzoru Clash of Clans napadají vlastně tu tvoji síť a berou z ní peníze a bitcoiny, bitcoiny a tak. No a velký problém byl teda backend, takže my jsme se pokusili sehnat někoho na backend a ten někdo byl Honza Zelený, který s tím měl trochu nějaké zkušenosti. A chvilku nám s tím pomáhal a nějaký ten backend dělal. Ale on pak a paralelně chodil do práce a paralelně dělal na mašinkách. Takže mu to pak nějak jako došlo, že to takhle taky jako nedává úplně smysl. Říkal, kluci, nezlobte se, já musím udělat ty mašinky. A to zase na tomu nemůžeš nic říct, že jo? To je jakoby úplně fair. Takže on šel dělat mašinky a vlastně to bylo zjevně dobré rozhodnutí. A my jsme potom sehnali zase ještě jako dalšího programátora a ten taky zjistil, že je na to sám, tak z toho jako začal couvat, pak zase ještě dalšího programátora. No a tady po těch peripetích se nám to teda podařilo nějak jako udělat. Udělat samotnou tu hru už nebyl asi takový problém, jenom to bylo pracný. A vydat. No a pak se stal zázrak. Pak se stal zázrak, protože ta hra prostě, i když já už jsem třeba komunikoval s lidma z Google, z Apple, tak jsme nedostali žádný featured, ale ta hra prostě se chytla. Jo, těm lidem se to líbilo, lidi to hráli a utráceli v tom peníze. Takže my najednou jsme věděli, že jsme to přežili, že jsme to jako zvládli. Až jsme nevěděli, jak moc, jak dlouho a tak, ale že to jakoby se povedlo. No a jak ta hra začala vydělávat, tak pak už teda i ten Google, i ten Apple vlastně si řekli, aha, tak asi něco je. A tak to už pak i featurovalo, čímž to dostalo další jakoby kopanec a ještě další jako tail a další hráče a tak. No a to byl čas na velký změny, kdy prostě já jsem se pak teda rozhodl přestěhovat do Prahy, kde je Láďa. A založili jsme prostě spolu kancel a začali jsme chodit spolu do kanclu a dělat vlastně na tom. No a teďka, když jsi říkal, že on je tady, tak vy jste teda celou dobu spolu dělali na dálku vlastně? No? Ano, my jsme od roku 2012, kdy jsme to spolu začali dělat, do roku 2000, konce roku 2016, na 4 roky jsme to dělali na dálku. Pak jsme do covidu chodili spolu do kanceláře a jak začal covid, tak on už jako preferoval být spíš doma a vlastně mu to vyhovovalo. Během toho covidu jsme si vlastně řekli, tak ono to i šlo a vlastně dělat takhle na dálku. A takže on už teď je zase víc doma, nebo v podstatě skoro doma, občas tam přijdem se potkat, ale vlastně ten princip, že si píšem prostě online v nějakým jako instant messaging softu, komunikujem takhle, dává to vlastně to další jako zářez do té svobody, jo? Že vlastně on, když na něčem pracuje, tak já jako nepřijdu s kafem vedle něj a hej, ty, abych potřeboval tady něco, jak se to děje v těch kancelářích, ale on to prostě vypne nebo to na to nereaguje a vlastně, až to dodělá, tak si to přečte a já zase se snažím mu nedávat požadavky, jakože to potřebuji teď hned, jo? A protože my jsme i jako dlouhou dobu byli hodně časově posunutí, že on jako dopoledne spíš spál a spíš pracoval v noci a tak. Takže jsme si zvykli vlastně, že jsme v jiných časových pásmech stejně, takže to už je to trošku jinak, ale vlastně to, co jsme se naučili takhle spolupracovat, tak nám jako vyhovovalo. Asi byl problém, kdyby nás bylo víc a museli jsme nějak začít pořádat meetingy a více jako scházet, ale zatím to je takhle a vlastně nám to vyhovuje. No. Takže tehdy jsme založili oficiálně tu firmu Trickster Arts, což prostě to mělo, všechno se tam převedlo. A od té doby vlastně existujeme. Na těch hackers jsme ještě pak dodělávali nějaké drobnosti, ale to trvalo třeba další jako rok skoro. Máš nějaké čísla, kolik lidí si tu hru teda stáhlo napříč těma platformama? 15 nebo 20 milionů. No.
vlastně nás jakoby do dneska živí, jo, ty hackers. Je to už ne tolik samozřejmě, ale jak říkám, byl to zázrak. No. Je to taková hra. My jsme na začátku třeba čekali, že tam budeme mít jako za první měsíc třeba 100 000 uživatelů a třeba za lifetime třeba milion. Jo. A tam ten milion byl prostě, nevím, za prvních pár týdnů, nebo možná nevím, někde mezi týdnem a měsícem si myslím, že byl první milion. A to jsme vůbec nečekali. A tam taky jsme měli sevřený půlky kvůli těm serverům. Jo. Protože jsme sice už po zkušenosti z Interrande jsem řekl jenom virtuální server někde na nějakým velkým jako poskytovateli, který to jako pojme. A i tak už to bylo jako těsně před, že kdyby tam bylo ještě třeba dvakrát víc lidí, jo, nebo o půlku víc lidí, tak už to ty databáze taky nedávají. Jo, protože ta architektura, jak byla navržená, nebyla úplně jako na to stavěna. Takže to jsme se jako modlili a to se nepřesáhlo, naštěstí těsně, takže to, ale a pár dní bylo takových horkých. No. Dokážeš teď zpětně říct, čím to je, že ta hra byla tak úspěšná? Jako i zpětně dneska těžko říct, jo. Ale ty důvody můžou být tyhle. Předně se to svezlo na trendu těch jakoby buildovacích strategií, které prostě frčely v té době na těch telefonech. A nebylo jich tam až tolik, dneska už ten trh je úplně přesycený, ale tehdy ještě furt tam byl jako prostor. Za druhé, to trefilo nějakou níž uživatelů, který prostě tenhle ten cyberpunk jako chtějí. A za třetí si myslím, že ta mechanika, ta gameplayová, že jako nebyla úplně pitomá, jo? Že to prostě jako je to takový nekonečný puzzle, který ti ještě vyrábí ti jiní hráči a snaží se ti to jako stížit, ale zároveň je to furt jako vyhratelný. Jako to je spíš jako trochu i halus, že se designerovi podaří najít takovou mechaniku. Jo? To prostě já to dělám tak dlouho a vlastně tohle je jakoby první a zatím jediný takhle velmi úspěšný projekt. Jo? Možná jsem mizerný designér, nevím, ale prostě někdy se ti podaří prostě někdy se ti to podaří, někdy se to nepodaří. No? Uděláš maximum pro to, aby ta mechanika fungovala a najednou to prostě nefunguje. Ale to si myslím, že má úplně jako největší efekt je, že ty hackers, jak se jmenují hackers, tak když si prostě šel na Google Play a zadal si tam hacking app, tak jsme byli první. A jsme tam možná dodnes, nebo jsme tam druzí. Takže všichni ti hackři z Indonésie a Jižní Afriky a já nevím, z Brazílie, já nevím odkud, tak prostě, když hledají na Google Play nějakou aplikaci na hackování jiných telefonů, tak prostě narazí na nás. Jo. A to ti dá jako ty uživatele, které si nenakoupíš, které prostě přes novináře nezískáš jako, a tak to. Dokonce těsně před tím vydáním jsme laborovali, jestli se to má jmenovat Cyber War nebo Hackers. Myslím si, že kdyby se to jmenovalo Cyber War, že by to tak úspěšně zdaleka nebylo. Kdyby to možná chcíplo hned na začátku, ale to už se nikdy nedozvíme. No. A ti hackři to už potom, to žilo z reklamy, nebo jste tam něco prodávali, nebo z čeho tam? Ti hackři, my jsme tam chtěli právě co nejméně reklamy, což taky možná mohlo mít vliv, že ty lidi prostě tu reklamu jako nemají rádi. Oni ty hry hrajou, ale nemají ji rádi. A tam je jenom reklama fakt malinko, že tam je taková mapa světa, jak z UFA, na které probíhají všechny ty útoky a ty si tam právě hledáš ty cíle. A tam občas se ti objeví jako takový video, že si můžeš pustit video a za to dostaneš nějaký kredity, ale je to tam jako malinko. A jinak ta hra vydělává na tom, že postavit některé věci na té síti trvá dlouho a když nechceš čekat, tak si jako zaplatíš a ta věc se ti postaví hned. Což byl systém, který prostě tehdy strašně fungoval. A je to asi Wofous. Těžko říct, no, jakoby, že prostě prodáváš těm lidem jako jejich čas, no, víceméně. Pokud chtějí tu hru hrát, tak a chtějí se co nejvíc vyskákat jako nahoru, nebo nechtějí čekat, tak prostě jakoby zaplatí, no. Od té doby jsme tuto monetizaci už vlastně nepoužili, ani nevím, jestli bychom ji dneska znova použili, ale kdyby jsme ji nepoužili, tak to nejsme. Trickstars neexistuje, kdyby prostě hackers neměli tuhle monetizaci, takže už je to vlastně irrelevantní nad tím uvažovat. No. Ale tehdy samozřejmě to bylo jako něco fuj, že to jakoby se nedělá. A vlastně i do dneška bychom asi o tom mohli vést velmi rozsáhlé diskuze o tom, jak jako je správné to takhle monetizovat nebo ne. Jo. Těžko říct. U hackers je taková historka, že
My, když jsme tu hru celou měli už nachystanou, byla oznámena novinářům, už měla vyjít, tak mi zazvonil telefon a volala mi nějaká paní z Apple z Ameriky, že mi teda musí oznámit, že tu hru jako neschválili. A já jsem se orosil, jo, protože já už bylo zase v době, kdy už jsem zase měl na účtu jenom prostě strašně, já nevím, prostě na 2-3 měsíce ty peníze jsem fakt jako potřeboval. Bylo to jako tak, že jsme se báli, jestli zaplatíme vůbec první fakturu za ten server, jo. A než přijdu jakoby ty peníze z toho výdělku. A já jsem se ptal, proč, jako, proč nám to zakazujete? Protože v té hře můžete útočit na jakoby obyvatele jiných států, tedy etnik, a tím pádem ta hra je rasistická, nevím co v tom smyslu, nacionalistická, já nevím, a my vám to jako neschválíme. A tak to jsem se na to musel posadit. A pak jsem teda šel k internetu a šel jsem hledat jiné hry, které používají jako podobné mechaniky útočení na hráče s nějakou mapou. Jo? Protože tam jako je fakt, že ty můžeš jakoby hacknout někoho v Indii. Jo? A nakonec se mi naštěstí podařilo najít dost her schválených na Apple na to, že jsem sepsal jako elaborát a odvolal jsem se u jejich oficiálního jako boardu, což je, že tam skutečně sedí potom ty manažeři a mají každý týden nebo jednou za 14 dní jako meeting, kde mají takhle vyskládané ty hry a rozhodují o tom, jestli teda schválí nebo neschválí. Tak tam jsme měli na mále. No. To kdyby se nepovedlo, tak jsme skončili a už to dneska celý je úplně jinak. No. No a tam ještě bylo to, že ty, když jsi teda zmínil tady to, tak že ti hráči aj mohli nějak soupeřit mezi sebou, jakože se třeba spojili z Česka, aby ohekovali Slovensko. Ano, tam byla mechanika převzatá z takové mikrohry, kterou jsme hráli na koleji. To byla webová stránka a tam bylo klikej za svoji zemi. A tam bylo prostě tlačítko a ty smíší na něj kliknul a ono to tvojí zemi, České republice, podle IPčka to přidalo prostě jeden bod. A teď samozřejmě tam byl žebříček a ty jsi prostě chtěl z té České republiky jako dostat jí co nejvíš a porazit prostě, nevím, Slováky, prostě typicky. A strašně se to šířilo na kolejích a my jsme prostě klikali a pak jsme psali různý skripty, které do toho klikali a pak ty majitelé té webovky zjistili, že lidi píšou skripty, protože tam nějaké obskurní země byly najednou první prostě. A tak začali jako to tlačítko jednou za čas ho jako posunuli nám na té stránce a pak jako dělali, tak pak už to nebyla jaká legrace. Ale vím, že prostě jsme tam jako jednu dobu fakt jako na ty kolej klikali jak ty díti prostě. A to, na to jsem si vzpomněl, že to jako by mě to jako tehdy vtáhlo. Já jsem tehdy fakt jako cítil na chvíli, že jako chci té České republice pomoct a poslal jsem to dalším lidem a říkej, klikej taky. Jako. Dneska to zní úplně absurdně, ale vlastně to byly takové jako zvláštní doby na tom internetu, kdy takové věci fungovaly. No. No a tak jsem tuhle mechaniku použil a tam, jak na té mapě světa, tam lítají ty útoky hackerské, tam jakoby vidíš, kdo odkud na koho útočil, tak se to započítává, byla normálně tabulka a tam samozřejmě nejvíc byli Američani, protože ty měli nejvíc ty mobilní telefony a tak. No ale samozřejmě Rusko se snažilo porazit Američany a pak byla taková velká éra Indie, Indonésie, tyhle ty země, kde je jako hrozně moc lidí a tyhle ty hry zdarma. Oni třeba často nemají jako počítače, ale mají ty telefony, takže tam možná, ani nevím, kdo je dneska první, ale tipnul bych si, že to bude některá z těchto zemí. Jako. No a jak jste se teda od hackerů dostali k Monolisku? Nepřemýšleli jste, že nějak navážete na ty hackery, když to byl takový úspěch? Navazovat na hackery moc nemělo jako smysl, protože na těch mobilních platformách jako, a speciálně tyhle ty free-to-play hry, live service hry se jako moc nedělají v druhý díly. Prostě pokračuješ v tom jednom dílu a přidáváš updaty, což my jsme jako rok dělali, ale zjistili jsme, že ten jeden update už jako nic moc neudělá. Že tam je nějaký ten tail na tom grafu, ale ten update jakoby moc neudělá a že čím víc času jsme do toho pálili, protože jsme pak udělali jeden velký update, že se fakt přidávali nový nody, jakoby AIčka, umělou inteligenci, takový tam lítali takový zvířátka, pak i pokémoni. Jo? A to taky prostě nestálo vlastně, ten rozdíl na tom grafu nestál za tu práci, tak pak prostě už jsme přešli na nový projekt. A já po zkušenosti s Hero, kdy jsem jako neměl v záloze nový projekt a pak jsme se dlouho trápili, co vlastně budeme dělat a pak jsme udělali projekt, který jsme zrušili a tak, tak já jsem se vždycky snažil, aby už tam byl překryv a udělal to jako profesionálně, že ta jedna hra skončí, aby druhá už byla nachystaná, že se může dělat. Jo.
protože ten design jako nevznikne za odpoledne. A to já někdy nad těma věcma přemýšlím půl roku, rok, než si to jako sedne všechny ty mechaniky a má smysl jakoby začít to produkovat. Takže už jako Hackers ještě nevyšli a já už na jaře 2016 už jsem měl monolisk v hlavě, už jsem to vymýšlel, už jsem si o tom psal s Láďou a dokonce snad existoval už nějaký prototyp. Jo. A monolisk je zase jako jiný typ hry, ale to taky používá jistou virální mechaniku a to měla být jako sociální síť. Sociální síť, ve které si stavíš dungeony a ty dungeony potom jako procházíš dungeony jiných hráčů. Čím jsem se snažil využít těch zkušeností zase třeba z toho dračáku, že připravíš příběh ten dungeon jako pro někoho jiného a ten někdo jiný tam pak jde a se svým hrdinou ten dungeon prochází. Takové hry existovaly, ale vždycky bylo cílem toho druhého hrdinu jako tam nenechat projít, což ale není zábavný nutně. Takže já jsem to udělal opačně, že ty jakoby dáváš hvězdičky tomu autorovi toho dungeonu, jak moc se ti to líbilo. Takže on má potom důvod ty dungeony stavět tak, aby se ti to líbilo. A my jsme tam jsou takový zapichovací cedule, tak když kolem ní projdeš, tak to píše takový jeden řádek textu, takže ty máš možnost i vyprávět jakýsi primitivní příběh v tom. No a ta virálně sociální mechanika měla být, že to měl být takový jakoby Facebook, že ty si můžeš followovat ty autory, který se ti líbí, můžeš jim tam psát komentáře a že to jakoby má takovou jako sociální vrstvu. No a zároveň už to byl jakýsi pokus posunout se v té grafice, že už jsem říkal, to nás strašně limituje, že musíme dělat jen takový abstraktní věci, ale já nejsem schopný v té grafice být tak daleko, abych jsme byli třeba schopni konkurovat na tom Steamu nebo dokonce na konzolích. A to byl ale vždycky cíl, to byl cíl už, já nevím od kdy, jako dostat se na Steam a na konzole, jo? Protože tam si myslím, že je to publikum, kterým máme mu co říct, jo? Že zatímco ty mobily, dneska už tolik taky ne, ale ta většina těch lidí jsou jako takový, jako to jsou taky hamburgery, jo? To jsou lidi, kteří to jako konzumujou, ale na tom Steamu a na těch konzolích jsou fakt jako hráči, kteří chtějí tu kvalitu a to jsou to jakoby lidi, kteří tady chodí do kina na prostě premiéry a tak. Takže prostě to je publikum, pro který my se snažíme spíš dělat, že se nesnažíme dělat prostě hry, které jsou za každou cenu jenom prostě, aby vydělali ty prachy a všechno tomu podřídíš, ale my chceme, aby pro nás jako něco zůstalo, aby ty hry měly nějakou jako větší hodnotu, což se víc nebo méně prostě daří, ale vždycky to je součást vlastně toho rozhodovacího procesu. Takže jsem si řekl, že se musím zlepšit v té grafice, no a tak prostě ten monolisk byl takovej přerod, kdy jako já jsem až tak neměl problém udělat jako hezkou věc ve 3D v grafice, ale udělat celou hru, to je jako úplně jiný díl, jo. To je prostě, když máš jako půl roku na to udělat hezký plagát ve 3D, tak toho jako uděláš, ale když musíš udělat hru, kde je prostě strašných postav a brnění a zbraní a příšer a prostředí a tak, tak na jednou čas, na jeden ten element se ti smrskne třeba na hodinu, na dvě a tam už jako musíš mít hodně velký skill, aby jsi dokázal jakoby nějakou produkční kvalitu dostat na nějaký level. No takže ten monolisk jakoby byl graficky takový jednodušší. I znova jsem se snažil to vizuálně jako nějak stylizovat, nějak jakoby designovat i ten vizuální vjem. No a tam fakt to byla, jako to byl mix s karetní hrou, kde vlastně ty za procházení těch dungeonů dostáváš balíčky karet, který otevíráš a v nich máš zbroje, zbraně, příšery, prostředí, ze kterých pak stavíš ty dungeony a tak. No a jako byla to strašně velká, strašně komplikovaná hra. Dělali jsme to dohromady potom i po vydání snad 5 let, že to byl projekt na 5 let. Ale předtím byli jako Hackers na začátku s překryv a Dread Hunter překryv jako na konci. Takže čistýho času jsme tam měli 3,5 třeba roku. No a během toho já jsem se učil grafiku, animace, tyhle ty věci. Abych se jako nějak posunul a dostali jsme vůbec šanci. Protože tam pořád byl ten problém, že my jsme ani z těch Hackers neměli dost peněz. Všichni se mi ptali, proč nenajmeš jako firmu lidí, kteří ti to jako budou dělat. A to jakoby vůbec nebyl triviální úkol, jo? Protože to by jako ty lidi, který bych já chtěl s nima dělat, tak ty už prostě dělají na těch velkých projektech. A ty, který nechtějí dělat na těch velkých projektech, dělají na svých projektech. A najít jako mezi tím někoho, to by se muselo jako brutálně přeplatit a tolik peněz jsme zase jako nikdy neměli. Jo? A navíc i třeba z historie jakoby jsem pak začal zjišťovat, že když mám jakoby něco někomu zadat, vysvětlit,
počkat si, než to udělá, pak mu to dvakrát vrátit a pak to nějak třeba implementovat, tak často, když ta hra je jednoduchá a ten element je jednoduchý, tak to jsem schopný udělat sám za jakoby stejnou nebo kratší dobu. A bez stresu, protože jakoby ty, občas prostě jsou v tom nějaký lidi, tak oni nedodají nebo něco, nebo to chtějí jinak. Jo? A někdy je to lepší, ale někdy je to horší a ten člověk to přesto chce tak jakoby jinak. A teď tím vysvětlováním je to čas a je to stres, který jakoby já eliminuju tím, že to prostě dělám sám a ta technologie většinou neodmlouvá. Jo? Problém je, že pak samozřejmě je tam jako limit mýho času, kdy pak prostě můžeme dělat jenom v hry určité velikosti a určité kvality, protože prostě ten den má jenom 24 hodin a má jenom určité množství energie. Ale vlastně ta personální otázka a to spolupracování s dalšíma lidma v tom týmu vždycky pro nás byl problém. Že jsme byli vždycky ve velkým závěsu za těma velkýma firmama, které tu existují a kterým už mají ty peníze na to, jakoby těm lidem zaplatit. A navíc jsme dělali malé hry, které vlastně ty velký hráči, třeba ty zkušený lidi nechtěli dělat. Proč by dělal nějakou malou takovou, nějakou mobilní. Takže to vždycky vedlo k tomu, že se to musím naučit. Takže Monolisk byl jako veliký učení se ve 3Dčku a tak. Pro Láďu vlastně taky. Že už to byla jako fakt seriózní hra. Už jako gameplay, už tam jako chodil nějaký panáček, už postavy se museli pohybovat po nějaký navigaci. Ten dungeon měl editor prostě a tak, už to bylo fakt velký. To jako fakt velký, proto to trvalo tak strašně dlouho. No a v roce 2020, to už je prostě 4 roky, když přišel covid, tak mě napadl Dread Hunter. Jako pamatuju si prostě, jak jsem šel prostě z tramvaje a už jsem to úplně viděl, jakoby přesně ten úhel té kamery, jak tam běhá ta postava. A viděl jsem to, protože jsem to viděl v tom roce 2020. A od té doby už je to 4 roky a prostě furt ta hra není hotová. Ale zase, jako kdybych ti ukázal obrázek, jak byla představa, že ta hra bude vypadat v tom roce 2020 a jak vypadá dneska, tak to jsou prostě 2 úplně jiné hry. Ta kamera má furt stejný úhel a ta postava furt běhá tou animací, kterou jsem si teda tehdy představoval. Ale ta vizuální kvalita je prostě jako nahony vzdálená tomu, co vůbec tehdy jsme si vůbec uměli představit. Částečně proto, že jsme začali používat jinou renderovací pipeline v Unity, díky tomu prostě máme přístup k různým pokročilým efektům. Ale částečně proto, že jsem se prostě začal zlepšovat v té grafice, která bohužel dneska už neudělám příšeru tak rychle, jak v tom Monolisku, kde jsem třeba měl na příšeru 2 dny, a když to byl nějaký miniboss, tak to byl třeba týden. Teď už mi příšera trvá třeba 4 až 5 pracovních dní, když je to normální příšera. A když je to boss, tak ten může trvat třeba 14 dní. Ale i tak, když jsem slyšel kluky z Duma, že jak dlouho dělají příšeru, když říká, že tak... A to dělá jenom model. Říkal, no, když to jde dobře, tak 3 až 4 měsíce, ten jeden model na ty jedný příšery z Duma. Tak my samozřejmě nemáme takovou kvalitu, ale jakoby tu příšeru prostě za ten týden třeba udělám i se zakoštěním, i třeba s animacema prostě a tak. A dneska už si dělám i zvuky. Takže vlastně tu personální otázku vždycky řeším tím, že se kouknu, jestli se to nedokážu naučit a kolik by to reálně stálo času a peněz vlastně pokrýt i tohle. Podobně s koncept artistama, to třeba byl vždycky problém. Když jsem potřeboval namalovat obálku na monolisk nebo něco, tak to prostě... jsem oslovil několik lidí a bylo to vždycky těžký a buď do toho nešli rovnou, nebo prostě to pak nedodali vůbec. Jako. Tak nakonec jsem stejně musel jít, musel jsem si tu obálku nějak jakoby udělat sám. A to všecko stres, který jako už nepotřebuju, takže nakonec jsem... Tenhle ten vývojový problém vždycky řešil tím, že tak se to zkusím naučit a co to obnáší. A za těch už jakoby Hero of Many vyšlo v roce 2013, my jsme začali dělat 2012, dneska rok 2024. Tak za těch 12 let se to strašně posunulo, ty zdroje, které, ten přístup k těm informacím. Dneska už prostě jdu na YouTube, když se chci naučit nějaký vizuální efekty, třeba jak dělat, tak na YouTube je mraky tutoriálu, jak to dělat. Můžu na Twitteru sledovat lidi, kteří to dělají, jak se tam chlubí tím, co udělali, takže já pak vidím ty triky, které používají a můžu jakoby za zlomek času, který by byl potřeba před 10-20 lety, se naučit to stejný.
No ale tak to samozřejmě umí taky už dneska kdejaké dítě v Indonésii, takže bohužel to pak cítí ten trh a vlastně ta laťka se pro všechny posouvá prostě někam jinam. Monolisk byl, nebo je pořád i na tom Steamu, je jako, že free to play, že jo? A ten Dread Hunter už je zase jako prémiovka, tak jaký jste třeba měli s Monoliskem úspěch? No Monolisk byl free to play, protože byl primárně na telefony. A tam prostě ty prémiovky teď už trošičku začínají fungovat, ale jenom u zavedených značek. Jo? Když prostě nějaké hry jsou populární, tak tam pak můžou portnout a mít prémiovku na telefonu. Ale když novou hru dáš na telefony, tak podle mě prémiovka furt ještě neuspěje. Takže to byla jako nutnost. No a pak jsme to dali pak jsme to chtěli dát na Steam z jednoho prostého důvodu. Vyzkoušet si, jak to na tom Steamu funguje po těch 10 letech, odkud tam tečou ty hráči, jak to prostě, co všechno se pro to musí udělat, co znamená ten marketing, kolik potřebuju, aby to vidělo lidi, aby si to dalo do wishlistu a tak dále a tak dále. Prostě celá ta pipeline na toho vydávání na tom Steamu. A stejně jakoby ten dlouhodobý plán bylo, že se chcem rozkročit až na ty konzole. Jo? A tam ale tím nemusím nutně myslet jenom jako PlayStation a Xbox, když tam chcem taky, ale myslím tím i třeba Switch, teď potenciálně nějaký Switch 2. A mezi tím třeba přišel už Steam Deck, jo? Což už je taky vlastně svým způsobem konzole. A tomu jsme pak třeba u toho Dread Huntera podřizovali ovládání, jo? Že prostě ten Monolisk, tam ten feedback těch hráčů bylo třeba i z toho týmu, že to je jako pomalá hra, takže tu hru třeba tam na Steamu běží 20% rychlejc než na těch telefonech, mám takový pocit, že to je takhle. A je vidět, že na tom Steamu samozřejmě už ty hráči hrajou Path of Exile a Diablo tyhle a ten Monolisk je tam prostě taková jako takových jako ošklivý bráška, jo. Takže ta hra na Steamu moc nefungovala, ale my jsme si to jako vyzkoušeli, jak to tam celý je, a teď vlastně s Dread Hunter je prémiovka z jednoho prostého důvodu, že na tom Steamu a konzolích ty prémiovky prostě fungují líp, že ty free-to-play hry jsou úplně za dekádu jejich minimum, jo, fakt minimum úspěšných free-to-play her. A hlavně mají za sebou obrovský týmy, který pak, když se to stane jako úspěšný, tak ty týmy jsou schopny jako chrlit ten content a dělat ty battle passy a ty skiny a já nevím, customizace a já nevím, co všecko. A nové mapy a to, a to my jako nejsme schopní, jo. Protože ve dvou lidech to prostě jako ten den má jenom 24 hodin. Že musím si jako velice dobře uvědomit své limity. Takže my teď zkoušíme udělat hru, kterou prostě uděláme, doděláme, uzavřeme, prodáme a co to dá, to dá, uvidíme, no. A mám doufat, že všechny ty hry dohromady nějak jako udělají dost, aby jsme mohli pokračovat, no. No a ještě jedna věc k Monolisku. Vzpomněl, ono hodně jakoby stál na tom, že ti hráči si tam ty dungeony jako dělají navzájem, že? A jak tady to se vám tam třeba chytlo, jako jak úspěšní jste byli v tom, že, nebo bylo tam toho kontentu dost? Jo. U Monolisku byl, tam byla vlastně představa, že ty hráči budou si stavit dungeony a hrát dungeony. Tak jako reální data jsou takový, že jako plus minus třeba 10% lidí jenom ty dungeony stavělo a daleko víc těch lidí ty dungeony jenom hrálo. No a ty lidi, co vlastně nezajímalo to stavění, tak chtěli nějakou jako kampaň od nás, jako nějakou plnohodnotnou se vším s progresí, jo. Prostě vlastně chtěli úplně jinou hru. A tak ta hra vlastně na začátku, ještě jako vlastně, když najednou tu hru zapneš a první, co vidíš, jsou jako nějaké náhodné dungeony nějakých náhodných hráčů na prvním levelu, co to jako vyplivli, aby dostali ten achievement, nebo já nevím, co za to. Tak a tohle je jakoby jediná věc, kterou ti ta hra vlastně na začátku nabízí, tak to jako hodně lidí nakonec odradilo a to je něco, co jsem prostě úplně jako prokaučoval. Jo. Vůbec mě to nenapadlo, že to takhle může jako stát, že tam vlastně ty první hráči nebudou mít co hrát. Nebo jsem si myslel, že to jako by stačí, jenom že tam je jako nějaká příšera, že se jako propracováváš k těm lepším. Takže jsme se to pak snažili jako řešit. Jo. To znamená, my jsme implementovali systém,
kdy jsme měli editory na Discordu, který, když se jim nějaký dungeon líbil, tak oni ho byli schopni označit do nějakého, jako, že je lepší. A tyhle ty jako ověřené dungeony se už nabízely těm hráčům jako víc a byla u nich taková jako trofej, že je to jako lepší dungeon. Takže pokud si někdo na něj kliknul, tak měl jakoby lepší šanci. Systém, že ty dungeony s více hvězdičkama ti to nabízí víc, tam byl vždycky, ale zevně nebyl jako dostatečný. No a... A prostě ta potřeba těch lidí nějaký jako kampaně jako byla veliká. Takže my jsme pak implementovali i kampaně, že ty hráči můžou z řetězic víc dungeonů za sebou a udělat z nich kampaň s nějakým overarching příběhem a ty za to pak dáváš víc hvězdiček a můžeš followovat ty autory a tak. Ale to bohužel už potom jako nestačilo. Takže ta hra je v zásadě už jako neúspěšný projekt, už to je jako uzavřená kapitola. Ale velkou část těch vnitřností, který jsme se tam naučili, když jsme implementovali, tak používáme i na tom Dread Hunteru. Jo. To, že ta příšera má nějaký útok, nějakou rychlost, nějaký animace, že ta postava si může zlepšit rychlost, přidat damage, prostě umí vykouzlit jinou příšeru nebo teď turet třeba prostě, že jakoby umí tyhle ty mechanismy, tak velká část toho je z toho monolisku. Nebo třeba takový jako, že na tom, na té PC verzi jsme třeba řešili, že jakoby máš prostě takový jako, že kliknutí na příšeru za rohem jako je mnohem těžší udělat, než to jako vypadá. Jo, když máš tu izometrickou hru, tak máš pocit, že tak jsou tam ty příčery, tak na ně klikám, tak ta postava na ně útočí a to je jakoby celý. Ale ono takoby je tam docela dost jako mechanismů, který nějak se snaží vlastně zjistit, na co vlastně chceš kliknout, jestli máš to, na co skutečně chceš kliknout a tak a vybere to tu jako správnou příšeru, kterou chceš zabít. A tohle všechno jako je stojí čas vývojovej, který my už jako vlastně používáme v tom novém projektu. Dread Hunter je už jako plnohodnotné akční RPGčko, sice není open world, ale máš tam, chodíš na jednotlivé mise, kde jsou procedurálně generované dungeony, už jako relativně veliké. Máš tam hrdinu, takovýho mecha, který má zvláštní schopnost, že si na sobě může vyměňovat různé prostě kusy té zbroje. A každý ten kus té zbroje něco dělá, jo. Přidává ti projektily do jednoho výstřelu navíc a umožní ti jako víc skákat, rychleji skákat, přidává ti průraz na zbraň, když střílíš, jako to projde tou příšeru, na další příšeru, nebo se to různě rozštěpí a tak. Hodně věcí jsme se poučili z toho monolisku, vlastně, co je v zábavné vlastně v těch RPGčkách, jo? Protože jako uděláš 100 abilit a z nich do monolisku použiješ 40 a víš, že z nich třeba jenom 10 je takový, že si vemeš do té další hry. Takže a to stejný platí o těch částech toho vybavení. Jako co je vlastně zábavná mechanika, kterou ti ta věc může dát, aby tě to bavilo vůbec si to oblíct. Jo, protože vlastně ty RPGčka dlouho stály na tom, že to je jenom jako plus nějaký číslo, ale to už těm hráčům dneska nestačí, oni jako, když to pro ně je to prostě nuda, jo, oni chtějí, aby to něco dělalo, takže u nás vlastně už, my jsme úplně vystřihli ten segment takových těch normálních předmětů, abych je nemusel vyrábět, protože proč dělat grafiku na normální boty, celý se to dalo pryč. A vlastně už rovnou padají ty legendárky, které ty hráči jako mají. A pak teprve na těch legendárkách si vylepšuješ ty vlastnosti. Je moduješ prostě a tak. No a takže tam je loot, jsou tam příšery. I ty příšery prostě z monolisku, já nevím, 40 příšer nebo kolik, tak zase jako se z toho poučíš, s kterou je zábavný jako bojovat, co by ta příšera měla umět, aby si k ní měl vůbec nějaký jako vztah, jak by měla vypadat. A to všechno se potom jako vydestilovalo do toho Dread Huntera, takže on jakoby vlastně je hrozně podobný tomu monolisku, kromě toho, že se ovládá VASD, zatímco ten monolisk ještě má klasický klikací prostě RPG ovládání. Ale je to jakoby zdestilovaná, skondenzovaná zábava prostě toho, co jsme se naučili za těch jako předchozích 5 let, plus samozřejmě ty roky, co jsem dělal na těch starých, na těch deskových hrách. No. Je to půl roku v Early Accessu, tam jako musím přiznat, že ten Early Access se nám úplně jako nepovedl. Z různých důvodů. Ten hlavní důvod je, že my jsme jako fakt vážně podcenili to, co lidi dneska očekávají od Early Accessu. Jo. Dřív, když byl Early Access, tak to znamená, že ta hra se tam prostě běhá nějaký zajíc prostě po louce
a umí kopat do druhého zajíce a to je všechno a pak ta hra se jako prostě 5 let vyvíjí a pak se teprve vydá. A dneska už Early Access lidi považují, že to je jako vlastně hotová hra, kterou můžu hrát já dřív. A to je něco, co nám vlastně bohužel došlo až ex post a s tím se jako nedá nic udělat. Myslím si, že kdyby ta hra vyšla dneska takovým stavu, jakým je dneska, by to jako úplně jiná jako historie, ale to už se dneska nedozvíte. Takže my na tom dál pokračujeme a teď budeme brzo vydávat druhý akt. A ještě nás čekají další dva a hlavně tam prostě potřebujeme přidat ten obsah, jo, protože ty hráči na Steamu mají rádi, když tam toho jakoby je hodně v té hře. No ale úplně směle se nám může stát, že ani po nějakém roce snažení se nám to nepodaří jako zvrátit tady tam tu chybu na začátku a budeme muset zase začít něco třeba jiného, nebo to nevím. A, tak nechci říct, že nevím. Už máme plány, co bychom dělali, kdyby se to stalo. Ale zároveň u žádné předchozí hry jsem tenhle ten pocit neměl, že když ji hraju, že abych třeba natočil nějaký video. Já si moc nehraju už, protože ji znám jako horem dolem, ale když třeba musím natočit nějaký video, tak ji hraju, nebo když vydám nějaký update a říkám si to, jakoby, to je dobrý. Tohle je dobrý. Jakože může to mít různý problémy, že tam třeba není dost obsahu, ale to funguje, prostě všechno, co jsem se naučil za těch prostě spoustu let o designu, o tom zážitku, tak jakoby si fakt jakoby jako chrochtáš si v té gameplay. Jo. Ale jestli to bude dost, jo. Já vím, že to je dobrý, ale prostě předat tuhle tu message těm hráčům kor za prémiovou hru, která není úplně levná, je to prostě jako těžký. No. Jde o to, že prostě lidi říkají, kdyby to stálo prostě 25, tak si to hned koupím. Ale oni tím jako reálně myslí, až to bude za 10 ve slevě. A takže prostě my bychom tu hru museli prodávat za 10 dolarů, aby to jako mělo nějaký efekt, nějaký výrazný efekt na to množství těch hráčů. A zároveň jako ty hráči prostě si dneska kupují Early Access s tím, že už je to skoro hotová hra. A ta naše hra ještě není hotová. Takže vlastně ta vyšší cenovka je jistý jako gate pro ty hráče, kteří se jako rozhodnou, že to skutečně si chtějí koupit a chtějí si to vyzkoušet a chtějí s náma být pod ten čas toho vývoje. Protože prostě jakoby mít tam hráče, který si to koupí jenom protože to je jakoby levný a vypadá to dobře a pak nám dají špatnou recenzi a tu hru jako zadupou do země, jako to úplně jako nepotřebujeme. A my potřebujeme feedback od těch hráčů, ale my už jsme ho dostali, jo, a na to nepotřebuji jako těch hráčů tam mít jako co nejvíc, na to potřebuji pár těch jako nadšených fandů, kteří to chtějí hrát a kteří upřímně tu hru mají rádi, ale chybí jim tam to, nebo se jim nelíbí to. A to se nám z většiny prostě podle mě podařilo vyřešit. A jediný co, tak jakoby tam není ten obsah, není tam prostě dost obsahu. Prostě ty lidi chtějí víc obsahu. Prostě ty... Hlavně ta hra, jak vypadá, tak už jako lidi od toho čekají, že to prostě bude jako Diablo 4, jako Path of Exile, jako tohle vlastně jsou lidi, kteří se o tu hru zajímají. Jo. A to my nikdy nebudeme, protože prostě nemáme 500 lidí a dekády let vývoje, jo. Ten Path of Exile to je přes dekádu. Jo. Jsou to obrovský týmy, toho obsahuje prostě. Takže jako si musíme přiznat určité naše limity a hrát tak nějak vařit tu polívku z toho, co máme na stole a tak nějak doufat, že to dobře dopadne. No. Ta hra jakoby má nějaký příběh, ale ty jsi říkal, že tam právě jde hlavně o ten gameplay, že ten příběh je tam spíš pro toho, kdo chce. Ta hra má příběh, vždycky mezi jednotlivými misemi a jsou tam prostě 4-5 výměn dialogu, abys měl nějakou postavu, věděl, co se vlastně děje, co děláš, proč to děláš. Můžeš to jako úplně svobodně odklikat, jo. Ale zároveň jsem se snažil tam jakoby, aby ten příběh byl co nejlepší. Jo. Není to prostě jako, že je to tam, aby tam něco bylo. Ne, jakoby já jsem tím strávil jako úplně zbytečně moc času. Jo. Fakt jakoby čtením různých knih, článků, prostě tam jakoby je to postavený na nějakých jako filozofických základech, je ten příběh jako má hloubku, byť je prostě odvyprávený jako v podstatě na papírovém kapesníku. Jo. Ale jako vy hráči v RPGčkách, ten příběh není to, co jako by je úplně zajímalo. Takže já nechci, aby tam překážel. A je tam hlavně proto, že to už je jako z kategorie mýho jako koníčka. Jo. A tím, že na té hře dělám
jako grafiku, zvuky, prostě příběh, design, business, marketing, všecko, tak prostě nemám moc jako jiných koníčků než tohle. A ten příběh je takový jako koníček, jo. Je to tam prostě chci to mít jako hezký, ale z biznisového hlediska to moc nedává smysl, protože to množství času, který jsem na tom strávil, je jako úplně enormní. Jo. To jsou prostě enormní, no, ale tak to je takový, jako co někdo jiný stráví svým koníčkem, který prostě dělá, protože to má rád. No. Ten hlavní hrdina je zabiják běsů, což je ten Thread Hunter, a je takovej, že vypadá, že nad tím moc nepřemýšlí, ale jako je cítit, že vlastně se to v něm vevnitř trochu jako rve. A ty běsy nejsou jenom jako random alieni, jo. A to se tam dozvíš vlastně na začátku toho příběhu, že jsou vlastně stvořený z lidí a že takoby mají nějaký jako cíl v tom sektoru, v těch soustavách, kde vlastně se nacházíš. Ale jako v konečném důsledku ano, jdeš zabít prostě spoustu emzáků, jo. Ta hra prostě je. A ten příběh je takový jako trochu jako antihrdinský. Tím, že tam nemůžu stát moc textu, tak je takovýho jako hláškovýho typu, jo. Takový jako skoro jakoby až akčních filmů prostě z 80. let. Takový jako, že ta hloubka je tam taková jako na pozadí, jo. Že když to jakoby čteš a moc to nepřemýšlíš, tak to přemýšlí povrchní a občas se jakoby usměješ. Protože tam něco v Ondře za hlášku, nějak hodně jako vtipnou hlášku. Ale je tam jako velmi hluboký podhoubí, který jakoby, jak říkám, jsem tam dal prostě, protože mě to baví, ne protože, že bych věřil, že to někdo docení, nebo nedej bože, že by tohle byla ta věc, kvůli které si tu hru ty lidi koupí. Ale je to tam. No a když takhle říkáš, tak dáváš tam třeba nějaký environment storytelling? Chtěl bych, ale nedávám. Protože vyrobit všechnu tu grafiku je jako brutal. To jsem vůbec nevěděl, že to bude takhle brutal, jo, protože ono se, jak říkám, no, ta hra dneska vypadá úplně jinak, než vypadala na začátku, když jsem plánoval ten projekt. A dobře, že tak vypadá, protože kdyby vypadala tak, jak předtím bylo plánovaný, tak nemá šanci jako vůbec, jo, na tom dnešním trhu. Ale prostě, když si veme, že takovýhle velký RPGčka fakt dělají stovky lidí, jo. A já jakoby nějakou hloupou naivitou vždycky jako věřím, že vymyslím způsob, jak to vyrobit, aby to jako vypadalo skoro stejně, ale prostě vyrobím to za jednu setinu prostě toho času, jo. No, možná ještě víc, možná jednu, dvou setinu prostě. Takže já jakoby ty prostředí, a jakože jich je tam hodně, jo, tak vlastně každá ta mise, nechci říct, že úplně každá mise má jiný prostředí, tam hodně se ty modely používají, jakoby recyklujou, ale vlastně měl bys mít pocit v každém tom prostředí jako nějaký změny a furt se jakoby mění, to je vidět z těch trailerů a videí, co dáváme, že tam jsou prostě jeskyně, kosmické lodě, stanice, laboratoře prostě a tak dál. A spíš jakoby se snažím tu variabilitu měnit, a než tam přidávat jakoby drobný prvky, který si můžeš dovolit, pokud děláš lineární střílečku, kde máš vlastně 12 levelů, takhle jsou veliký a prostě tak uděláš nějak a pak máš ještě prostě 2 měsíce času, tak tam přidáváš nějaký. Jo. Já když vím, že každý předmět, každá věc, kterou tam někam postavím, každý kus zdi, prostě nevím, terminál nějaký, cokoliv, že mě trvá třeba den nebo půl den, záleží na složitosti. A ten tu produkční pipeline, kterou my používáme, aby to šlo takhle rychle vyrábět, jo, to je prostě, jakoby podle mě to nikdo jiný takhle nedělá. Je to jako dost obskurní. A to můžeš dělat, když jakoby rozumíš té hře od spodu nahoru, tak můžeš vymyslet takový nějaký proces, který ti jako brutálně urychluje práci, ale vlastně nikdo jiný na tom trhu to takhle nedělá. Takže otázka zněla, jak dělám, jestli tam dělám vizuální storytelling, na to už prostě jako není. Když musím udělat tolik map, tolik prostředí, tolik levelů, tak to je prostě, už tak je to na zblázení. To je jako ten projekt, je na rovinu nad naše síly a normálně zvědavý, jak budeme vypadat, až ho jako třeba za rok doděláme. Jestli to jako vůbec budeme schopný fyzicky, psychicky celý jako dotáhnout, je to tohle nejtěžší věc, co jsem jako kdy dělal. Je to fakt jako monstvo. A příští, pokud se to nepodaří roztočit, takže bychom třeba ještě pak dál na tom pokračovali nějaký rok a dodávali content a tak, a budeme to skutečně muset dodělat a uzavřít, tak ty příští hry už by musely být menší, protože prostě to nejde jako 5 let dělat jakoby hru, který věří, že je hezká a všecko, ale mezi tím ten trh ti jako uteče pod zadkem.
ty vlastně zjistíš, jak ten kojot, že, co honí tu kukačku prostě, že už jako ten útes pod tebou není, že ta skála, že už jako vidíš jenom ten pád, jo. Takže to se nám právě děje, jo. U toho monolisku jsme udělali hru, která byla o sociálních sítích, ale v době, kdy už jakoby ty sociální sítě, jakoby ty lidi nechtěli už další sociální síť, jo. A stejně tak se tam používaly lootboxy vlastně s kartičkama, které když tu hru se navrhoval, tak vznikl Hearthstone a nikdo s těma lootboxama neměl problém a když ta hra vycházela Monolisk, tak už to problém byl, jo, že se prostě byly kauzy a už v některých zemích vznikly zákony, které to zakazovali a prostě. Takže jako čím díl ten projekt, to je to, že když chceme nějakou kvalitu, chceme si to udělat sami, tak ten projekt je pak dlouhý a mezi tím ti to uteče pod zadkem a to je na tom jako těžký, no, naplánovat, jako kde ten trh bude za 5 let. Ještě něco, co bys, jakože takhle po těch zkušenostech, i když ono je to těžké, že jo, protože vlastně nikdy nevíš, jak by se to vyvíjelo, kdybys někde po cestě udělal něco jinak, ale jako něco, co bys doporučil jiným takhle mini týmům. No nám se třeba hodně, nebo aspoň mě, Hladě nikdy moc se neviděl, že by měl firmu o 100 lidech a řídil nějakou prostě divizi developmentu. Jo. Ale já jsem na začátku jako přesto uměl, že prostě tak dělali všichni. Mám firmu, když vydělám peníze nebo si jmu investora, najmu do toho co nejvíc lidí, uděláme další hru, to další bude 10x větší a tak dál. No ale pak jsem viděl, jako kolik firm takhle jako kolem zkrachuje, jo, v různých fázích, jo, že prostě to, co vidíme dneska na tom trhu, těch prostě 4-5 jako největších, nebo možná 8, tak to jsou ty, kteří přežili, ale ta cesta je jako lemovaná prostě zkrachovalýma projektama, firmama, zničenýma životama, jo, to je prostě brutál ten biznis, jako. Ale to prostě není vidět, protože do těchto dokumentů se dostanou vlastně jenom lidi, kteří jako už uspěli, jo. A uspěli, protože byli dobrý, uspěli, protože měli taky štěstí a byli ve správný čas na správném místě. A všechny tyhle ty věci prostě vnímám, jak už to dělám dlouho. To jako by nestačí mít dobrou hru, musíš mít včas a na správnou platformu a třeba se zčuchnout se správnýma lidma prostě a tak. A takže jako by ten náš pohled na věc, nebo můj hlavně se vyvíjel v tom, že už vlastně jsem zjistil, že úplně nepotřebuju jako velký tým a že vlastně mě baví dělat ty hry rukama, jo? Že mě jakoby já radši udělám to. Ten pocit, to chci říct, ten pocit, že jako vymyslíš bose, příšeru velikou, teď si posháníš ty reference vizuální, teď nad tím přemýšlíš, jak to udělat, aby byla dobrá, aby to lidi jako zaujalo. Lidi prostě modeluješ a ani to nejde, tak prostě teď druhý den tak to předěláš prostě. A ona na konci je prostě zanimovaná, vyleze z díry, zahřve, mlátí toho hráče, že jo, v té hře, má nějaký prostě útoky a to všechno se jako stvořil, jo. To je jako velký Lego, to je jako Minecraft, prostě něco, co lidi dělají prostě jako koníčka. A ten pocit jako super. A já úplně nechci jako, vlastně jsem došel, že ho nechci vyměnit za to, že budu jakoby někomu říkat tady prostě nevím, uber pixelismu, jo, nebo víc zelený, nebo jestli mi rozumíš. A to je na tom to fun, jo. Ale nevím, jak to bude do budoucna. I třeba lidi, kteří jsou z těch velkých firm, třeba i uspěli, tak často říkají, já prostě až tohle celý jako prodám, tak budu sám, nebo budem zase to dělat ve dvou, nebo prostě, a oni k tomu jako cílí. A my už tohle máme, jo, jenom za to nemáme ten úspěch, jako nějaký mega velký. Ale jakože jsme vlastně k tomu dospěli taky, že vlastně nám dělá větší radost dělat ty hry jako fyzicky, než jako řídit ty týmy. A nebo jsou naopak jiní lidi, kteří zase neumí fyzicky tu hru dělat a nechtějí. A zase ta jejich přidaná hodnota je v tom, že řídí ty veliký týmy, protože prostě jakoby je baví sedět na tom meetingu a říkat lidem, co mají dělat. A to je jako taky, to já to nechci jako shazovat. Jo? To je prostě skill jako každý jiný. Ale my to se tak nějak jako necítíme, pro nás jako lepší na to šát. A pokud bych si měl jako z něčeho jako poučit, tak si myslím, že to největší poučení je jako celou dobu hledat způsob, jak to dělat dlouhodobě, protože ty rizika jako toho vyhoření a toho přetížení, přepracování, tak jsou prostě veliký. Jako to v tom biznisu, ať už crunchuješ ve velké firmě, nebo prostě děláš na svém projektu a potřebuješ ho dodělat, nebo ti docházejí peníze, tak ten stres je jako prostě enormní, jo, když máš prostě úspěšnou hru. A jak třeba řešíte marketing? No marketing je jako samozřejmě velké téma, ale jako hra je produkt a produkt musí mít marketing, protože ty musíš dostat nějak těm lidem, jo. A,
A jestli vymyslíš mechaniku, která je tak virální, že to ty lidi prostě si budou potom říkat, to je marketing. Jo? Jestli si nakoupíš uživatele na Google Play za bambiliardu a pak se pokusíš vydělat bambiliardu plus 10% zpátky, to je taky marketing. Jo? A prostě těch postupů je jako spousta. Ale je to jako těžký a to těžší a těžší. Jo? Jako loni vyšlo na Steamu 14 000 her nebo kolik, letos jich bude ještě víc. Na těch mobilech to už ani nemluvím, jo? To je prostě úplně, jako to jsou úplný nesmysly, ty čísla, jako a najednou jsme se z her se vlastně stávají taková YouTube videa, jo? Že zatímco dřív YouTube video natočil za odpoledne, dneska ho točíš prostě třeba jeden ho točíš, jeden ho stříháš, jo? Někdo možná trošku díl, tak z těch her se budou stávat, budou se asi zkracovat ty vývojové časy, budou se zmenšovat ty studia, protože prostě ne každý může, jakoby na každý jedno Baldur's Gate je prostě 100, možná 1000 zkrachovalých středně velkých studií za poslední třeba dekádu, který to prostě nedali, který jako měli úplně stejné ambice a prostě to nezvládli z libovolných jako důvodů. Takže ten marketing je úplně klíčový a způsob, jak ho dělat, no to by bylo asi na samostatnou jako přednášku nebo nějaký kurz. A my vždycky dojdeme k tomu, že ho musíme dělat tak, jak umíme. Jo. Nejlíp tak, jak dokážeme. To znamená, přečtem všechno o marketingu ve hrách a i jinde, co se přečíst jako dá. Mít jasnou představu o těch trendech. Když nějaký je, tak na ně zkusit naskočit třeba na TikTok, zjistit, jestli to funguje, nefunguje, kolik ti to stojí času. A když pak zjistíš, že prostě věnuješ půlku svého času na to, abys dělal videa na TikTok a oni mají 100 zhlédnutí, tak to asi není to pravý ořechový, že? Ale zkusil z toho, víš to prostě a tak dále. No a je to jako těžký. Prostě těch her je moc a všechny soupeří o ty stejný kanály. Jo? Všechny prostě napíšou na Redditu. 5 let dělám na hře, odešel jsem z práce, abych vydal tuhle hru, moje manželka má rakovinu, prostě. Je to, a všichni jako jsou, a s těma ale soupeříš. A pak stejně zjistíš, že i když děláš všechno tohle, co si přečteš na nějakým tom How to Market Your Game webu, když stejně když to děláš, tak dostaneš asi třeba 1000 wishlistů, pokud jsi nějaká normální studentská hra třeba. A to je jako by top, jo. A prostě pokud nemáš něco navíc, tak jako vlastně nemáš šanci. A já vůbec nevím, jak bych dneska začínal. Jako na rovinu, kdyby dneska byl ten rok 2012, jsem odcházel z 2K, tak bych asi neodešel. Asi bych se snažil nejdřív dělat ty hry jako po nocích, nějaký jakoby vydávat, jestli by mi to dovolili, nebo jestli by mi to prošlo. A až by prostě nějaká udělala dost, tak teprve bych asi měl odvahu dejít, protože prostě ten trh... Já jsem odcházel, že jako začínal trh s mobilama, jo? Nebo že tam prostě byla příležitost na mobilech. A vlastně se ukázalo, že celá ta dekáda byla příležitost i na tom Steamu, jo? Že kdo kolem roku 2012 měl něco na Steamu, jo? To King Software House s těma Space Engineerama, Factorio, jo? To nevím, kdy to bylo, asi 2013-2014, tak nějak. Jo? My jsme se s těma klukama potkávali na různých jako akcích. Předtím potom, jo, Beat Saber, no, tak ten má kategorii sám pro sebe, jo. Ale dneska, jako je, to je fakt těžký. Je to těžký. Jakože ten marketing, myslím, a s tím všechno souvisí. No a pak bych samozřejmě, pokud bych chtěl být užitečný pro ty studenty, kteří třeba by se na tohle podívali, tak marketing začíná už prostě v tom designu. Už úplně na začátku, když máš čistý papír a začínáš všechno, co budeš vlastně dělat za hru, tak už tehdy přemýšlíš, jako jak to budeš marketovat, jako jak budou vypadat ty videa, co z toho budeš natáčet, kam je budeš dávat. Bude to jako čtverec na Twitteru, nebo to bude na YouTube velký formát, jo? Jak bude vypadat screenshot, prostě, co si dáš na cover na Steam třeba. Jo? Kdy prostě dřív, že jsi měl cover, to byla takhle velká krabice. Dneska na tom Steamu je to kolik, 540 pixelů nebo kolik. Jo? Musíš s tím jako fabovat, jak dělám logo, prostě všechny tyhle ty věci, to neděláš jako nakonec, to je jako mi na začátku. No, s tím logem to není důležitý, ale důležitý je vlastně, jak ta hra bude vidět na tom internetu. Jako. My třeba ten Dread Hunter má třeba docela úspěch na Twitteru, ale first person hry tam mají větší úspěch, protože v tom malém formátu jakoby se do té first person jakoby víc vleze. Jo? Ta postavička naše takhle malá, příčerky jsou takhle malý, ten tam moc nic moc vidět, něco se tam hemží, jo? Je to tak, jakoby, takový roj mravenců, ale na jako ty FPSK různý jsou jako lepší, nebo nějaký ty editory, kde je třeba jeden hrad nebo jedno městečko, tak to prostě přes tuhle tu reklamu jde jako líp. Ale co my víme, za 5 let bude nějaký Twitter, jo? Takže to prostě furt mění a musí furt jako sledovat, co se děje.
a vymýšlet, jako tak, a když už děláš tu hru 5 let, tak už jakoby nezměníš její formát, už prostě nějak je, no, tak to přece můžu dělat, nějaký videa, takový mi fungujou, takový mi nefungujou, tohle stojí tolik času, pak můžeš zkracovat ty vzdálenosti, jako jak postříhám to video, ne za hodinu, ale za 10 minut, jo, a tak dále, no, takže. Teď máš ještě GPT, takže můžeš prostě nějaký post někam, prostě ho nepíšeš 2 hodiny, ale píšeš ho prostě 10 minut. Prostě dají se vygenerovat nějaký AI obrázky, všechno se jakoby ty, dají se jako zkracovat ty dráhy, ale ten marketing jako je jako velký vývojový úkol a ten se nedá jako odmazat, nedá se mu jako vyhnout. A zase na druhou stranu, pokud studenta baví jenom, nějaký mladýho vývojáře baví jenom prostě dělat tu hru, tak jako stejně nejspíš ta jeho první nebude úspěšná. Tak to jako je, jo. Já dělám hry 20 let a vlastně jsem vydělal peníze nějaký takový, který by mě uživili dlouhodobě jenom na jedný zatím. Jo. Všechny ostatní byly buď jako byly v mínusu, jo, anebo byly jako těsně v plusu, že to jako chvilku ještě to můžem šudlat, ale když jsi úplný nováček a nemáš zkušenosti s ničím, tak ta šance, že se ti to povede, pardon, je jako minimální. A jediný, co můžeš jako investovat do sebe, učit se to dělat. Děláš jednu hru, děláš další hru, zlepší se, chodíš na jammy, potkáváš lidi, bavíš se s nimi o tom furt dokola. A pak, když to děláš nějakou dobu, tak třeba už jako by máš nějakou šanci. Takže myslíš, že je to fakt takhle jako předurčené pro ty studenty, že nikdo z nich neuspěje s tím prvním? No, předurčené to není, jako třeba ten Stardew Valley, prostě mega hit, jo, udělal to jeden borec sám od počítače, jo, chvilku ho živila přítelkyně, jo, tak to se dá jako zreplikovat, ale business plán na tom nepostavíš, jo, není to jako, že tohle je moje budoucnost, dá se to zkoušet, když člověk nemá žádný závazky, neplatí hypotéku, prostě má nějaký peníze, že řekne 2 roky přežiju, zkusím to, když to nepůjde, tak to, ale určitě si u toho člověk užije jako spoustu legrace a hlavně prostě dělá, co ho baví. Jo. To si myslím, že je jako úplně prostě klíčový a právě čím je člověk mladší, tím větší má příležitost to zkoušet a hledat se v tom a zjistit, co je prostě pro něj jako důležitý. A když pak zjistí, že to je prostě příliš stresující tak může jít prostě do nějakého studia prostě dělat jenom jednu konkrétní prostě činnost a tam prostě aspoň bude chápat, že prostě ta zodpovědnost potom je na tom vedení, takže když mu vedení řekne, udělej to nějak, tak to prostě udělá, protože chápe, že to není jakoby jen tak vydělat ty peníze na těch hrách. Jo. Myslím si, že je u toho spousta legrace, že ta šance tam jako je sice mrňavá, ale občas se to někomu povede, tak na každým si rozhodnout, jestli to chce risknout. Ale takhle, pro mě je ještě důležité říct jednu věc. Celý život mám pocit, že jsem furt v tréninku, že se furt učím nové věci. Že prostě pořád jenom trénuju na nějaké svoje budoucí dílo. Jo? A to prostě, mě už je teď 37, už to dělám 20 let a prostě není ten konec jako nikde. Jo? Takže prostě dělám na jedné hře, abych mohl pak dělat na další hře. A prostě na té dělám, abych mohl dělat na další hře. Během toho se učím věci. A zvyšuje se moje šance potom uspět, nejenom tím, že umím víc věcí, umím je líp, ale protože jsem udělal víc her a tím pádem jsem víckrát hodil kostkou prostě na tu pravděpodobnost. Tak jo, tak děkuju moc. Tak a myslím, že budu teda přát Dreadhunterovi, aby se vám ještě podařilo, jak jsi říkal, že chcete trošku otočit ten začátek, který teda možná těch prodejů nebylo tolik, kolik jste čekali. Ale krom toho, že vám teda budu přát, že se vám to otočí, tak vlastně tím, jak si procházel tu kariéru, tak teďka na konci říkal, že se pořád zlepšuješ, takže v podstatě se zároveň těším, s čím přijdete příště pod Dreadhunterovi. Když si porovnáš Monolisk a Dreadhuntera, tak ten posun je tam vidět jako velký, takže... Já se těším, s Láďou mě to baví. Láďa je super parťák, takže... Jsem rád, že jsem to s ním mohl 12 let dělat. No. Děkuju za pozvání a těšilo mě.